Vítám vás opět při poslechu a sledování našeho debatního klubu. Když se řekne Afghánistán, co vás napadne? Předpokládejme slova jako Taliban, Mujahedíni, Bin Laden, opium, terorismus, válka se Sovětským svazem, válka s USA. Zde je nutné podotknout, že válek na území Afghánistánu proběhlo hodně a ač útočící velmoci vyhráli řadu bitev, nikdy žádnou válku. Nejdůležitější jsou nakonec války občanské, kdy ta poslední pokračuje s různými přerušeními prakticky dodnes a účastní se jí na jedné straně zmíněný Taliban, původně islámští bojovníci, mujahedíni proti sovětské invazi, a na straně druhé takzvaná Severní aliance, což by měly být vládní síly, ale jak je to s vládou v Afghánistánu, ví asi jedině samotní Afgánci. Nezbývá, než si vybavit i slova jako hrdost, nepodajnost a nakonec i starobylost, protože Afghánistán patří do regionu kolébky z rodu civilizací. Debata Daniela Landy a poslance Českého parlamentu za stranu Úsvit Národní koalice Marka Černocha má za cíl zodpovědět otázky týkající se aktivit Daniela Landy v Afghánistánu. Já vás chci pozdravit. Já vás taky uzdravím. Já vás. Začnu. Začněte, to bude nejlepší. Já si myslím, že v současné době asi největším tématem je migrační krize, řešení migrační krize, jakým způsobem vůbec se to bude dál vyvíjet. A velmi by mě zajímal váš názor, protože jsem samozřejmě zaznamenal v médiích nějaké články, a na druhé straně je určitá animozita v rámci toho, že máte nějakou pověst. A mě to s tím jako úplně nejde dohromady. Takže v tomhletom směru, protože já zastupuju vlastně dneska stranu, která to má jako jedno z velkých témat, protože to beru i jako velký téma, který je tady a který je potřeba hlavně řešit. Takže v tomhletom já si myslím, že je potřeba si říkat ty věci, jak jsou a jakým způsobem se k ním budeme stavět. Tak jestli můžu. Tak já určitě rád sdělím svůj názor. Já nejsem expert na příčiny. Na druhou stranu není možný nevidět, že v některých částech planety se zhoršují podmínky pro život. A já jsem přesvědčen o tom, že Jestli nezasáhneme nějakým výraznějším způsobem, tak to, co nás čeká, je podstatně mnohonásobně bude intenzivnější než to, co byla ta první vlnka. Myslím, že tohle byla první vlnka do Evropy. Takže já už o těch věcech mluvím dlouho relativně. Svůj názor tak jako v průběhu věku kultivuju. A zajímalo mě, jak se tomu efektivně postavit. A v podstatě vyhodnotil jsem dvě věci. Jedna věc je připravovat se tady na časy, které můžou být problematičtější. To znamená informovat lidi, snažit se vytvářet nějaký informační centra do budoucna, informovat lidi o tom, jak se chovat v krizových situacích, připravovat lidi tak, jak to dělal třeba Sokol, braně, sportovně, na to, že může ta bezpečnostní situace se změnit dost rapidně. To znamená tu zemi nějakým způsobem stmelit i tím. A další věc je vyrazit tam, kde cítíme nějaký problém, kde třeba zrovna máme možnosti, protože já rozhodně nemůžu vyrazit ani do Libye, ani do Sýrie, ani nikam jinam. Ale když už se mi naskytla možnost jet zjistit situaci do Afghánistánu a začít se podílet na tom přímo v Afghánistánu, tak bych byl blázen jako člověk toužící po klidu ve své zemi a po míru ve své zemi a po přijatelných životních podmínkách pro sebe, pro své děti, pro své krajany. No tak mi nedalo a vyrazil jsem tam. Já vím, já tomu, jako tomuhle tomu rozumím, ale na druhou stranu, tak tady se asi nebavíme jenom o lidech třeba ze Sýrie nebo z Afghánistánu a za sebe můžu říct, že ono 80% těch lidí jsou ekonomičtí migranti, kteří přicházejí z Afriky, subsaharská Afrika. A to vlastně, co čeká Evropu, nebo to, co se valí na Evropu, protože se mluví o tom, že teď by to mělo znova vlastně začít nabírat na obrátkách někdy od března, kdyby ta vlna měla být ještě větší.
mluví se okolo 3 milionů lidí, někdo dokonce říká až 6 milionů lidí, že by tady mělo být, nebo že by se mělo přijít do Evropy ve chvíli, kdy je... Když tam budou sucha, tak to samozřejmě ještě se znásobí ten počet například. Jo, jenom jsem to taková vsuvka. To je, já vím, ale co s tím my? Mě zajímal ten názor v rámci toho, že je tady nějaká Evropa, která má určitou kapacitu, která už je jako velmi naplňována, protože Německo už hlásí, že už nebude dál přibírat. Severské státy říkají, my nechceme, Švédsko řeklo, že bude chtít po Evropě, aby povinně rozdělila migranty, které má na svém území. Francie vypadá tak, jak vypadá dneska. A ta situace se vlastně začíná pomaličku, ale jistě týkat i nás, ačkoliv všichni říkají, že ne. A tady je otázka toho, mě to zajímá, hlavně z toho důvodu, jakým způsobem teda, protože slyšel jsem o Afghánistánu. Dá se to ale teda v tom případě řešit i dál? To já nevím, nakolik to jde řešit tam či onde. Já můžu řešit jenom Afghánistán, že jenom tam odtud přišla nabídka. Ale jinak já považuji tak velkou masu lidí bez kontroly pronikající přes hranice do Evropy za velký bezpečnostní riziko. A je úplně jedno, co si o tom kdo myslí, prostě bezpečnostní riziko to je obrovský, a protože tam není žádná kontrola. Navíc způsob vnímání světa spoustu z těch lidí je opravdu velice odlišný, to vidíme v posledních případech, který se můžou ještě samozřejmě množit dál a dál. To znamená, způsob uvažování je naprosto odlišný a způsob prezentace toho, co je čeká v cílových zemích, je taky jiný. To znamená, oni budou velmi překvapeni a velmi rozčarováni, protože pečený holuby do úst prostě v Evropě lítat nebudou. Takže, jak říkám, je to velké bezpečnostní riziko. Nekřičím to, nedupu to, jednám sám za sebe, jak jen můžu, abych ho minimalizoval sám za sebe, asi za svý přátelé, ale prostě riziko to je, když se někdo tváří, že není, tak je podle mýho názoru slepec. Já bych to možná nazval ještě, že není úplně při smyslech, když to řeknu slušně, protože ta situace tak, jak vypadá, tak i každý, kdo má trošičku selský rozum, tak vidí, že do budoucna, pokud se něco nestane, nezmění, tak to zahltí a pohltí Evropu. Pohltí to naše tradice, kulturu. Ten systém, zákony, protože... Pohltí to náš způsob života, náš takhle způsob života. No to rozhodně. Ve smyslu toho, že sem vlastně přichází spousta lidí, kteří nebudou respektovat naše zákony. Zatím k nám nepřicházejí, se nepletu. Zatím to docela do České ještě... republiky? No, zatím to ještě to ne. To nepřicházejí, ale protože my jsme vlastně dneska jeden z posledních států, který nechrání své hranice, tak se nás to může týkat velmi rychle. Bohužel může, no. To je problém. Otázka hodin. A vlastně za parlamentní stranu, kterou, ve které jsem, tak třeba z našeho pohledu jako řešení jsou vytvořit azylová centra mimo schengenský prostor, mimo Evropu, ve státech, odkud ty lidé přicházejí. S tím, že tím projdou a buď má nárok na azyl, anebo nemá nárok na azyl. A pak se nedostává do Evropy a nestává se to, co se děje teď, že je vyloven z moře a odvezen do Evropy a tady vlastně už nikdo neví, kam ty lidi jdou. To je rozhodně schůdnější cesta i kvůli identifikaci těch lidí, identifikaci záměru, s jakým do té Evropy přichází. Jo? Jestliže na jedné straně jsme ve válce s radikálním islamismem, tak je potřeba být o mnoho obezřetnější v rámci ochrany hranic než kdykoliv jindy. A mně samozřejmě tenhle způsob přijde, nebo ta reakce, jak reaguje Evropa, přijde trošičku obráceně. To znamená, tady máme bezpečnostní riziko a naopak se jakoby brání lidem v tomto bezpečnostní riziko pojmenovávat. Jo? A to si myslím, že je velký problém. Další ohromný problém, který se hodí vždycky třetí straně, je rozštěpování na dva nesměřitelné tábory. To znamená, tady jsou nějaký islamofobové, se jim říká, a na druhé straně stojí nějaký sluníčkáři. Jo? A to jsou dvě nesměřitelné strany, které už se těžko dohodnou jenom kvůli té pozici, kde stojí. Jo? Tím pádem
národ se začíná nějakým způsobem, nebo obyvatelstvo zde se začíná nějakým způsobem rozštěpovat a vzniká dost výrazný nepřátelství mezi dvěma skupinama v rámci jednoho obyvatelstva, což je taková, jakoby, až skoro bych řekl, taková tragikomická komplikace ještě v rámci našich jakoby, podmínek pro život. Takže to je velká škoda a zdá se mi, že oba ty tábory už jakoby naprosto odmítají používat rozumný argument, že už je to jenom o emoci a prostě kde plane emoce, tam se nedá vyjednat nic rozumného. Ale já si myslím, že to je obava. Strach je oprávněný na jednu stranu. Je to obava lidí, protože a bohužel je potřeba říct, že to je tohleto obrovská vina médií, protože média u nás, hlavně veřejnoprávní, neinformují objektivně. A ve chvíli, kdy neinformují objektivně, kdy tam není ta odpověď, tak lidé jdou na sociální sítě, kde jsou ty radikální, velmi často falešné zprávy nebo staré zprávy, které jsou interpretované jako teď se to stalo. A oni tomu věří, protože když nevěřím médiím, kde čekám, že dostanu pravdivou informaci a řeknou mi, je to tak nebo tak a vy už si s tím potom udělejte, co chcete, už si na to ten názor udělejte sami. Tak pak samozřejmě půjdu někam jinam. A jakmile půjdu někam jinam a tam najednou vidím, že stalo se tohle a tohle, ten znásilnil, tamhle znásilnil, tamhle znásilnili, tak ty lidi z toho mají obavu, já se jim nedivím. Jako v tomhle směru, a nevím teď, jako jestli to bylo, jak jste říkal, dva tábory, na jedné straně v uvozovkách sluníčkáři, nemám rád ten název, ale prostě příznivci migrantů, na druhé straně islamofobové, tak jestli je z vašeho pohledu jako správně ty sluníčkáři, nebo... Já nemám, za A nemám tábory, za B zastávám především kvůli bezpečnosti názor o minimálním propouštění jakoby uprchlíků nad rámec toho, co je běžný, to znamená, co k nám přichází běžně jako každý rok. Jsem příznivcem těch hotspotů nebo těch uprchlických shromaždišť mimo Českou republiku. Právě v Afghánistánu bych velice rád takovouhle ideu dotáhl až do konce, ale bez podpory oficiálních míst to se asi nepodaří úplně. Tak uvidíme, protože já nemůžu stavit hotspot sám jako za sebe, ale ty ohlasy z druhé strany jsou poměrně velký, to znamená, šlo by to využít. Jo? Tak to je to, co vidím jako řešení nějaký. A jinak cokoliv je nekontrolovatelné, tak to může být do budoucna problém. Takže bych byl pro, aby ta hranice byla taková, jakoby, jestliže se teda chceme shodnout na tom, že ještě chceme právní stát, ještě chceme nějakou spravedlnost, tak by to bylo docela dobrý, aby ta spravedlnost byla pro všechny. To znamená i pro nás, co tady v tom státě bydlíme, co ten stát obýváme. Další velkou tragédií je konfrontační touhy. To znamená, někdo dělá nějakou demonstraci, protože chce vyjádřit svůj názor. Já jsem celkem populární, takže když napíšu svůj názor na Facebook, tak nějakým způsobem ten názor je slyšet. Nebo když udělám desku. Spoustu lidí, ale tu možnost nemá, jediným způsobem, jak vyjádřit ten svůj názor nebo svůj obavu, je někam dojít, dorazit. Jo? Takže, co považuji za velkou chybu, je chodit vyjadřovat v rámci nějakých planoucích emocí ty názory na jedno místo. To znamená, že demonstrace. Ano, demonstrace. To znamená, že ne. Ty protichůdný názory. To znamená, že příznivci nějakého názoru se někde sejdou a okamžitě jsou tam i odpůrci, aby se konfrontovali. To je pravda. Já si myslím, že tohle je jako velká, že to je velmi hloupý, tenhle konfrontační způsob. Protože ať ukážou jedny svůj názor, někdy nějak, ať ho ukážou druhý, někdy nějak. A to, že lidi na ty demonstrace chodí a to, že lidi mluvějí, je dobře. To je jedno, jestli mluví řidič tramvaje, nebo vysokoškolský profesor, anebo já nevím kdo, protože to je jeho názor a je důležitý, že ho vyjadřuje. Každý má právo vyjádřit svůj názor. No, ale hlavně, když to neudělá,
No tak bude rozhodnuto bez toho, aniž by on se k tomu nějakým způsobem vyjádřil. Takže zaplať pámu, že všichni na všech stranách vyjadřují svůj názor. Ovšem, co mě vadí, je ta kriminalizace toho druhého názoru. To znamená v případě, že to jsou lidi, kteří se nekontrolovatní migrace z islámských států bojí, tak v podstatě už jsou maličko jakoby od té druhé skupiny kriminalizovaný. Jo? To se třeba mně nelíbí. Jo? Že je-li někdo vlastenec a má strach, anebo jenom má strach, už to je xenofob, ale to je do určitý míry přirozený. Jestliže mi sem přichází z válečné zóny, a mimo jiné z válečné zóny, kde se Evropa dost podílela na rozhebání té země, tak jestli mi sem přichází lidi bez střechy nad hlavou a vidějí, jak stíhačky s některýma výsostnýma znakama evropských států jim ty bomby rozjebaly, teda ty domy rozbombardovaly, no tak samozřejmě, jestliže pak přicházejí do země, odkud ty stíhačky startovaly nebo jejich měly znaky, tak jako poděkovat asi nepůjdou. Jo? To je potřeba. Dobře, ale proč sem jdou teda? Proč sem jdou? To je otázka. Tak, to je otázka. A já rozhodně nemám pocit, že přijdou poděkovat. To znamená, ta rozuřená část, která se ptá, kde teď máme naše domovy, ta prostě poděkovat podle mého názoru nejde. Jo? To určitě nejde a bylo to tady vidět. Navíc to je situace, která, nebo tuto situaci vytváří i současná politika evropských států. Protože ve chvíli, kdy ty lidi pustí a ještě ke všemu někteří politici, evropští politici řeknou, pojďte k nám, my vás vezmeme všechny, což udělala paní Merkelová. Paní Merkelová, to je právě kapitola, si myslím, že kapitola sama pro sebe skutečně. Ale to je člověk, který destabilizuje Evropu, protože on dá signál, ty lidi najednou si řeknou, ano, my jdeme, protože navíc ještě u těch band různých převaděčských, který tam jsou, tak dostávají informace o tom, že tady je všechno zdarma, baráky, holky, všechno tady dostanou. A to tak je. No já to vím, já to o tom bohužel dneska na tom vydělává ta mafie víc, než na uprchlíkách se vydělává víc, než na drogách. Ukrutně. Mimo jiné, Turecko bude výpalný, regulérní, já bych to klidně nazval jako výpalný, jo. Takže to je další část, Turecko. My k vám uprchlíky nepustíte, když nám to trošku zaplatí. Teď už chtějí 5 miliard. Bylo to 800 milionů, že jo? Byly to 3 miliardy, ty dostali a teď už chtějí 5 miliard. Od nás? No, od Evropy jako takový. To ještě dobrý, to oni přitlačí, myslím, kluci. No přitlačí, hlavně se k tomu budou přidávat další státy, který říkají, od nás k vám jdou lidi do Evropy, tam se radikalizujou a vracejí se k nám, jsou radikální a my chceme, abyste nám to nějak kompenzovali, takže chceme další miliardy. Je to vydírání. Africe čeká hodně lidí, kteří by klidně rádi do té Evropy šli a ty lidi nemají co ztratit. To znamená, ten rozdíl mezi tím Evropanem, který si bydlí v tom svém domečku, a tím, který přichází, ten člověk nemá co ztratit, že všechno už ztratil. A co s tím? Jakým způsobem? Já bych zabezpečil hranice. Ano. Zabezpečil bych hranici. Udělal bych co nejvíc. No, já jsem nikdo. My jsme předložili zákon na to. Předložili jsme zákon na azylová centra v třetích zemích. Chceme zavřít hranice, nebo chránit hranice, ne zavřít, chránit hranice, dneska na to ty systémy jsou. Ne zavřít jsou to hranice, chránit si hranice, ano. Ano, chránit si hranice, protože stát, který si nechrání hranice, tak není státem. Je to drahý, ale když sem přijde milion lidí, tak to bude dražší. Tak to bude daleko dražší, aha, přesně tak. To budeme platit i svobodou, podle mě. Přesně tak. Takže tady v tomhle tom, to já si myslím, že se tady shodujeme. Ale jste říkal, že nějaká oficiální místa. A to je třeba věc, která mě zajímá, protože jsem to tak jako zaslech, jak to běží občas někde nějaký článek. A pak na druhé straně prostě někdo přijde a řekne, tam Vanda tam s nikým nejednal. Tak jak to je? Jednal nebo nejednal? Protože beru tu vaši snahu teda jako snahu o to, aby se to řešilo v těch místech, odkud ty lidé přicházejí. Aby neměli důvod do té Evropy chodit. Přesně tak. To je, my teď v tuto chvíli tady v Evropě řešíme pouze následky. A chceme, aby jsme řešili příčinu, a to je, že ty lidé odcházejí z těch zemí, a to je jedno, jestli je to Afghánistán. Přitom Afghánistán, zrovna když bereme Afghánistán, Afghánistán je velmi bohatá země s obrovskou kulturní tradicí. Jo, to není to. Navíc lidi mají pocit, že Afghánistán je arabská země. Afghánistán rozhodně není arabská země.
Co když byste řekl Afgáncovi, že je Arab, tak by se na vás moc zlobil. A co je Afgán? Afgánec, oni si říkají, to jsou Arici, to jsou Tadžikové, to jsou Paštuni, Uzbekové. Historicky. Nebo teď? Ne, teď historicky. Bavíme... Ne, právě, že historicky. Kábul se dřív jmenoval Ariana, čtvrť v Kábulu Ariana, Írán, to je mimo jiné Arián, to znamená země Ariců, to jsou Arici, to nejsou Araby. To je první věc, kterou je dobrý si říct. 100 let válčili s Arabama, než to pak prohráli, takže oni mají ještě tuhle tu hořkost jako v sobě, takže to je jiný lid a to Evropa příliš nerozlišuje a jeden z úkolů je, aby tohle jako začala rozlišovat, protože pak se s těma lidma úplně jinak pracuje. Jo? V Afghánistánu nemá arijství žádnou hitlerovskou konotaci, to znamená, a to je taky jediná cesta, kterou je možný je oslovit, protože to je o práci na duši. Je to o šlechetnosti, je to o hodnotách, je to o tom vytvářet to silný, pozitivní sám v sobě, nečekat, až mu někde spadne. Takže je to o aktivním přístupu k životu a je to dobrá vize i pro ně. Jo? Je to vize, která má ohromný potenciál v tom regionu. Ale jaká vize? Vize čeho? Bavíme se o identitě. Ano, identita a bavíme se o lidech, kteří přicházejí. A bavíme se o lidech, kteří přicházejí třeba s radikálním islámem. Tak, představme si Afghánistán. To je teďka země, která hledá svou identitu po 30 letech války. Máte tam Taliban, ty nabízejí jednu identitu. To je radikální islamismus. Máte tam druhý nabízeče identity, ten se jmenuje Islámský stát, obě ty hnutí vám nemusím představovat. A proti tomu není žádná identita. V podstatě 30 let válek, proti tomu není žádná nabídka pro mladí lidi, pro miliony mladých lidí není žádná nabídka. Jo? A tahle ta arijská identita, hodnoty, obnova Afghánistánu v rámci lidství, lidských hodnot, tak to je protinávrh, to je protinabídka. Na kterou tam ale slyší. Jo? Já jsem příznivcem těch řešení, jako ve smyslu toho, že těm lidem pomůžeme tam, nebo pomáháme v místě, odkud, kde jsou doma, odkud oni vlastně přicházejí a nechtějí podle něj přicházet, nebo nepřicházeli by, pokud by část lidí, samozřejmě, protože ta druhá část, tam je to navázáno na tu ekonomiku a na to, že tady dostávají sociální dávky zdarma, což vyžaduje to absolutně nebratelný, protože... Ne, absolutně nebratelný. Ty lidi, kteří přicházejí, mají mnohdy větší výhody než lidi, kteří žijou. To prostě... To není spravedlivý. Stále. Není to spravedlivý. Takže buď si pojďme říct, že nejsme demokracie, nemáme svobodu slova a nemáme sociální spravedlnost a pak je to v pořádku a zavřeme každýho, kdo z toho se vymyká, ale tahle ta hra taková, jako že to tak je a přitom to tak není, není to fér. Já osobně si myslím, že to není fér hlavně vůči lidem tady, protože ve chvíli, kdy slyším o státním integračním programu, kde je za půl roku jazykový poradce zdarma, což samozřejmě, jestliže tady se někdo sem chce integrovat, tak určitě ano, ale nevěřím tomu, že za půl roku se naučí česky. Druhá věc je, dostane bydlení zdarma. Spoustu lidí, kteří přicházejí, nejsou gramotní. To znamená, nejdřív je musíme naučit číst a psát a tak dále, a tak dále, a tak dále. Já se bavím teďka o něco zatím. A věříte tomu, že se to povede? Na rovinu. V rámci integrace, já jsem velmi skeptický, ale už dlouhou dobu. Ale protože jsem chtěl být víc akční, tak už nechci mít žádný silný vyhlášení na toto téma. To znamená, jak říkám, považuji masy uprchlíků za bezpečnostní riziko. To je za A, to je první věc. Druhá věc je, jsou takcí, kteří nepřicházejí s dobrým úmyslem. Další věc je, každý stát by si měl nejdřív umět bránit svoji hranici. Jo, chceli zůstat právním státem. A to jsou takové věci, které jsou pro mě nad slunce jasný. A dál už nechávám, už je spoustu osobností, které svolávají tu k tomu, tam k tomu. To znamená, těch lidí, kteří o tom mluvějí, je spoustu. A já už nechci o tom mluvit, ale chci se podílet na řešení, který je optimální. Nebo který já považuji za optimální. A to jsou ty cesty tam. Já s tím souhlasím, protože taky se snažíme hledat, nebo snažím
snažíme hledat řešení, protože o něčem mluvit a udělat si z toho téma bez řešení je úplně k ničemu. A v rámci Evropy jeden třeba z problémů, který je, tak je, že nemáme společnou legislativu na řešení. Hranice Schengenu se mají teď hlídat v uvozovkách nějakou virtuální společnou pohraniční stráží, která by se měla začít řešit až polovině roku a která už teď naráží na problémy, protože Řecko, Itálie nepovolí vstup jiných vojáků na své území, takže tam to je už teď v této chvíli odsouzeno k záhubě. A jediná forma řešení, která je, tak je v první řadě umět si tedy tu hranici zajistit a pokud to nedokáže Schengen, tak to musíme udělat my. Sami, ano, přesně a tak. A druhá, pomáhat těm lidem v těch místech, odkud by přicházeli. Lidem pomáhat. V každém případě jsem proto, aby se pomáhal lidem, kteří to potřebují. Na druhou stranu, pomoc nemůže být celé destruktivní. Ale tam. Proto chci říct, ta pomoc, mluvím zase, jenom za sebe, jak to vidím já. Nemyslím si, že pomoc by měla být sebedestruktivní. To znamená pomáhat ano, ale moudře. Jo? Dát na klokánek a i teda dobře tady na nějaký hotspot v zahraničí. Jo? Já jsem si vymyslel takovou aktivitu, která může být možná odsouzená k zániku už dopředu, ale dokud nedostanu milionkrát ne od všech kompetentních, tak to budu sledovat. Máme takový pohoří tam a tam můžeme pomoct s vodohospodářskou situací. To znamená, můžeme začít připravovat projekt, který se jmenuje Přehrada, jo? Aby se tam zadržela voda, protože problém se suchem prostě budou, tak aby neměli problém se suchem. Když jsou tam špatné podmínky k životu, bude jich chodit dost k nám. Když tam nebudou žádné podmínky k životu, tak jich bude chodit ještě víc. To znamená, daleko lepší je nabídnout jim svoje přátelství a svoje schopnosti, stejně jako svý vlastní republice. Lidi mě nařkávají, že sloužím Afgáncům. No, já sloužím Čechům. Ale pomáhám i Afgáncům samozřejmě. Jo. Takže v ideálním případě by takovouhle přehradu tam mohli postavit lidi z hotspotu. Prostě může být stanoviště přímo v Afghánistánu. Lidi, kteří žádají do Německa, to je moje teorie. Jo. Teď potřebuji odborníky, jestli to je úplně hloupá teorie, nebo není hloupá teorie. Já jsem hudebník. A já můžu jenom navrhnout tyhle teorie. Ale představte si, že nějakou přehradu a nějaký developerský projekt staví v podstatě lidi, kteří chtějí do evropských států. Vy tam budete mít rok, dva, tři, já nevím, čtyři a oni budou stavět. A já si myslím, že když to, co budou stavět, bude krásný a bude tam bezpečno a bude tam jídlo a bude tam jistota nějaká, že jim někdo všechno na sebe bere, tak jich tam prostě desítky procent, možná drtivá většina zůstane, protože k tomu získá vztah a vlastně, že to Německa ani nebudou chtít, nebo jinam, do Čech, nebo jinam. No a druhá věc je, že za ty čtyři roky, nebo za ten rok, nebo za ty dva, já nevím, jak dlouho to trvá, ty lidi můžete něco naučit a oni si to můžou nějakým způsobem ještě odpracovat. To znamená, to není lágr, to je prostě něco za něco. Jo? Takhle bych to viděl amatérským okem, ale to je potřeba protáhnout odborníkama. Je to, dobře, ale tak jako tohle, je to reálná vize? Já nevím, byl jste s tím premiérem nebo nebyl? Jako, s premiérem jsem rozhodně byl. Jsou to fámy, nebo to nejsou fámy, nebo jakým způsobem? Protože vaše jméno je velmi skloňováno v České republice. Landa bez Landy s Landou. A Žito a tak dále. Lidi kolikrát neví, jako jestli když jste udělal určitou akci, a teď říkali, a proč to udělal, proč přišel s tím kohoutem na předávání Zlatýho Slavíka, tak je to Dan Landa nebo není. Hele, je to vlastně je to jako úplně jedno. Pak přicházejí, já jako nejsem moderátor, já se jenom ptám teďkon, pak přicházejí zprávy, které říkají, Dan Landa byl v Afghánistánu a tam se sešel s premiérem. No ty si dělají srandu ze mě, že jo? A najednou přijdou lidi a říkají, to je blábol, jak by se mohl Dan Landa sejít s premiérem. Takže proto se ptám, že samozřejmě cokoliv se udělá pro český stát nebo pro český lidi, příležitosti,
je to i ochrana, že tady si myslím, že se shodujeme v rámci toho, že když se to bude řešit tam, když se těm lidem pomůže tam a budou tam i ty hotspoty, nebo budou tam ta azylová centra, detenční zařízení, tak to pomáhá českým lidem. Protože pak ano. Těch lidí, a nejenom českým lidem, ale i celé Evropě a naší vlastní kultuře. Protože tady se teď fakt bavíme o určité invazi, která přichází. Chtěl říct, že Afghánistán například, invaze z Afghánistánu, co se týče České republiky, tak se nedá vůbec říct, že by někdo z Afghánistánu sem dělal invazi. Jo? To je to, tohle to, co dělám, to je prevence té invaze. Jo? Invaze může přijít nějaká, ale v rámci České republiky se žádná invaze z Afghánistánu nekoná. Ale může z toho regionu, v případě, že se to ponechá ladem, jít do budoucna gigantické nebezpečí. Tak to vidíme na Sýrii dneska. Takhle bych to pojmenoval. To, co se stalo v Sýrii, V případě, že jim nepomůžeme s mírem, s bojem proti radikálům v různých podobách, může to být i na kulturní fronta, vědecká fronta, může to být sportovní fronta, to jsou taky fronty, jo? Protože i zase druhá strana využívá tyhle ty kanály. Takže jenom chci říct, že když to necháme být, tak ten region může se proměnit opravdu ve vele problém i pro nás, jo? Tak proto to nechci nechat být. Ty jiný země, ty já neřeším, na to nejsem kompetentní. Sýrie, Líbie. Ale taky tam odsud třeba dneska chodí ty lidi. Za mnou nepřišli Arabi a neřekli pomožte mi, pomožte nám. Jo? Za mnou nikdo z Arabů nepřišel a ani nikoho neznám. Tyhle lidi se na mě obrátili a já jim mám co nabídnout. Arabům bych teď neměl co nabídnout, prostě jsem jenom hudebník, nejsem světostátní. Ale chci říct teď, že takováhle teorie hotspot, když pak projde, že hotspot, tedy tábor nebo stanoviště, kde ty uprchlíci můžou být v rámci nějakého komfortu většího nebo menšího, to se stejně by mělo postavit. Tak proč to nepostavit někde, kde je potřeba pracovní sílu? Jako teoreticky to možný je, jak je to prakticky možný, to musíme s odborníkama. A samozřejmě, ještě bych se vrátil k tomu, že mi nikdo nevěří. Já chápu, že nejsem věrohodný pro občany České republiky. To znamená, je to žito, není to žito, je to blázen, není to blázen. To mě vůbec nevadí, to patří k nějakému konceptu, ale předpokládal jsem, že stát, tedy ministerstva a jeho složky a orgány disponují prostředkama k tomu, aby si to zjistili. Takže je spoustu věcí, které nemůžu takhle plkat do novin, jenom něco. Já jsem těma tiskovkama a tím vším chtěl zvířit prach jenom, protože jsem šokující formou řekl, jak k něčemu došlo. Ale vůbec jsem neřekl, k čemu došlo. To je ještě daleko víc šokující. No a ta šokující forma měla příslušné orgány trošičku hnout, aby se na mě posvítili, aby teda zjistili, jestli lžu nebo nelžu. No ono se to nějak úplně nestalo, přestože jsem odborník na extremismus jakýsi, se podívá na můj Facebook a musí vidět jednání s premiérem. Tam je fotografie, to není problém, je to u něj doma a je vidět, že to je premiér Afghánistánu, doktor Abdullah, že tam je napsaný, jo. Pak je další fotografie na mém Facebooku a to je ministr vnitra. Jo, totéž. Je z toho, samozřejmě, ze všeho máme videozáznam, to znamená veškeré moje cesty do Afghánistánu, včetně těch hovorů, co tam řešíme, to je zdokumentovaný, to klidně, jestli budete chtít, ale budete rozumní, pak nakládat s těmi informacemi, tak můžeme potom jet a já vám ty videa pustím. To znamená rozumně nakládat. No, to si uvidíte sám, uvidíte, co se tam řeší a podle toho si s tím nakládejte. Jo? Akorát jsou informace, já bych ještě se rád dožil dalšího jara třeba. Pohybujete se ve váleční zóně. No? Já vím, já se omlouvám, jo. Já vás teda, Dané, jako neberu jako blázna. To v první řadě, protože samozřejmě ty informace si nějakým způsobem zjišťuju a načerpávám. Hmm? Lehce videa jsem neviděl, teda to je pravda, ale v jaký formě se dožil rána? Co to znamená? Podíváme se na ty videa
A schválně, kolik si to necháte pro sebe z těch videí a kolik toho začnete, kolik začnete říkat veřejně, to nechám plně na vás. Beru zpátky, ukážu si videa s panem premiérem, s panem velitelem vzdušných sil. I když jsem soukromá osoba, zastupuji nějakou nadaci, tak prostě já nechci všechno hlásit veřejnosti. Nadace Aria Bojohemom. A to je? To je nadace. No, jako tady nadace, dostáváme se k druhé části, ano, nadace. Ano, nadace, to je celý ty moje aktivity jsou mimo jiné proto, aby jsme ukázali, že nadace Aria Bojohemom má tedy, ano, tak, že má zelenou od všech důležitých vládců Afghánistánu v protilehlých sférách. To znamená i tady, i tady, i tady, i tady. Jestli vládne v Afghánistánu, co se týče rodů, klanů a politiků schoda, tak je to na možnostech nadace Aria. Tak tohle jsme tam vyřídili. Teď nás čekají další kroky. Nadace nejsou úplně funkční systém. No dobře, tak evropské, protože jsme svědky toho, co se děje dnes. Nesou nadace dotovány z obrovských peněz. Nikdo neví, co dělá ta nadace. Tohle je mně jedno. Kam jdou ty peníze? No, já vám, kam jdou, to se ptejte jiných, to mě vůbec nezajímá. Já mám spoustu přátel v Afghánistánu. To znamená, dojedu do Panšíru a zeptám se, proč odcházejí lidé tady? A on říká, že naši studenti spí na zemi. Říkám, výborně, co můžu já udělat, aby bylo těm studentům líp? Potřebuju postel, stolek, skříň. No tak vemu svý peníze, vykrákaný do mikrofonu, zatím teď, a vemu je a koupím jim za 600 000 postele. Když někdo řekne, a co děláš pro Čechy? Taky dost. A za víc. Ale to je moje věc. Tak jen tak, to jsme si tak vyřídili tady. Takže i pro Čechy dělám dost, ale nemusím to troubit. Takže dám vám příklad. Vemu ze svých zdaněných peněz 600 000, abych nemusel se nikoho na nic ptát, a koupím jim postele, skřínky a vybavení, aby prostě nemuseli žít na zemi. Jo? Je to, řeknete si, kravina, ale pro ně ne. Není. To znamená, vy jim děláte snesitelný životní prostředí tam. A když tam, ještě chci jenom říct, když tam pak přijedete, tak oni vás mají za to opravdu rádi. Oni si toho totiž opravdu váží. Tady vám řekne, že kupuje postele, aby nespal na zemi. Jo? A když najednou má postel, když najednou má pocit, že se o něj někdo stará, že mu někdo pomáhá, mimo jiné, ten klíč mých úspěchů je proto, že tady spoustu Afgánců studovalo za bolševika. A dneska jsou tam na vysokých funkcích ty lidi. Mluví česky, takže já můžu přijít a říct mu nazdar Fando. Fanda není, ale nazdar, já nevím ty kdo. A on rozumí česky. To znamená, to je veliká výhoda. Jo? Další nepodstatnou věcí je, že Afghánistán je v rámci budoucnosti, v případě, že Afghánistán neovládne zlo opravdový, tak je to jedna z nejbohatších zemí na světě. Co se týče surovin do budoucna, tak to může být pro Českou republiku neuvěřitelně výhodný strategický partner na dlouhou dobu dopředu. Viz měli například české trolejbusy. Jo? Měli spoustu věcí od Čechů. Já vím, já se omlouvám. Takže by je měli znova třeba. A kdo z toho by mít prospěch? Češi. Ano. A to jo, se tam snažím dělat. No. To je věc, které, já jsem říkal, my jako nejsme v tomhletom směru v opozici, no. No šermujete tady na mě. Ne, no nešermuju. Já se jenom snažím jako do toho proniknout, protože říkám, jenom Úsvit dával dohromady sbírku pro syrskou nemocnici. Úsvit, když řeknete Úsvit, mě to úplně vyděsí, protože to proč? Úsvit není na vyděšení. Konvička Okamura, to je prostě skupina, která mě tam děsí. Úsvit nemá s Okamurou nic společného, protože Okamura chtěl z Úsvitu vykrát 50 milionů, takže vymyslel si půjč, aby se k těm penězům dostal, nepovedlo se mu to. Takže Okamura není Úsvit, to je jedna věc. Konvička je blok proti islámu, se kterým Úsvit spolupracuje, to je pravda, ale já zastávám jednu věc. Já se teda omlouvám, Konvička se do mě někde pustil, protože jsem přijel z Afghánistánu, tak jsem jako neuvěřitelně někde vysmál skrz to, že ať se naučím zpívat islámský, nějak, nevím, něco s Koránem.
Vůbec nevím, Frej, kde bude tuhle tu drzost, jakoby mě nic, škrtáme pana Konvičku, nic. Já to řeším tam, to znamená, nemůžu a nechci se vymezovat proti islámu, když jezdím do Afgánské islámské republiky řešit nějaký problémy. Já jsem proti radikálním formám islámu. Já se budu vymezovat proti mešitám tady, že nepotřebuju, aby stavili tady ano, další mešity. A to je druhá věc. Jestliže si ty lidi věří tomu, ať si věří doma, ano, ať si tam dělají, co chtějí. Ačkoliv já osobně třeba nesouhlasím s jejich úplně chováním vůči ženám, a to si myslím teď ty radikální islamisté, kteří jsou, jako jsou lidé z Islámského státu a podobně. Mešita je způsob, jak do lidí prostě vpravovat něco, co je není kalé, co je nekalé. Ale něco, co není kalé, ale nechci islamizaci Evropy. My máme svoji kulturu. Tomu rozumím. Nechci, aby zde byli lidé, kteří říkají, ty nebudeš chodit se svým psem tady, protože my tady zrovna jsme a my jako ty psi jako nemáme moc rádi. Nechci halal tady, nebo nechci rituální porážky zvířat. Podobné věci. A to jsou kroky, které děláme. Proti tomuhle tomu se vymezujeme, proti radikálním formám, proti tomu, jestliže ano, věřte si tam, čemu chcete. Já když tam jedu, nebo když tam pojedeme, tak taky se budu chovat zdvořile vůči jejich náboženství. Nedovolím si vzít si trenky a jít do mešity, ano. Ale na druhé straně zase chci, aby oni respektovali naše zákony, naše životy, tradice. To naprosto chápu, naši historii. To naprosto chápu. V tom se taky jako shodujeme. Jo? Já jenom samozřejmě, jak říkám, jestliže to je jako s křesťanstvím trošku, jo? Dřív v podstatě nejhorší by bylo, když bylo dohromady církev a výkonná moc. Jo? To je ten průšvih. A vemte si, že, a to je celý ten problém v Afghánistánu teď například, že někdo, vy Taliban nebo Islámský stát, chce, aby zákonem byl islám, Korán. To znamená, aby vládl Korán, aby byla vláda té knížky. A pak jsou tam muslimové, teď, který jsou do značné míry u moci i, který se brání tomuhle tomu, a ty chtějí, aby vládla vláda, ty chtějí, aby světské věci zůstaly věci světské, no a pak samozřejmě tady vedle toho náboženství, to je nějaká péče o duši nebo o cokoliv jiného, a to je věc jiná, ale oddělit stát a jeho fungování a právo hlavně od toho Koránu, to znamená, a to musíte tam za tím muslimem ale jít, jo? A ty muslimy dost výrazně odlišit a oni jsou výrazně odlišení, že oni mezi sebou bojujou, jak to tak si můžeme přečíst v novinách i, jo? Takže jestliže chci ano. se pustit do boje s radikálem, musím někde hledat spojence, který má hodnoty stejné jako já, to znamená, říká náboženství jistě ano, ale rozhodně to nepatří do práva a do fungování státu a národa, jo? Souhlasím s tím. Já se teda jenom vrátím ještě k tomu Úsvitu, protože Úsvit předložil několik návrhů zákonů, které řeší právě tu problematiku tady. Ať už to byla novela o církví, která nám byla schozena vládou, možná třeba ze stejných důvodů, jak vy jste říkal, že to nezaujalo vaše kroky vládu, tak možná i z tohoto důvodu. Přitom my jsme chtěli jediné, aby v rámci zákona, pokud žádá církev nebo náboženství o přiznání druhého stupně, tedy výhod, že můžou vstupovat do armády, můžou vstupovat do věznic, do škol, tak aby tam byla pojistka, že k tomu musí dát své vyjádření tajná služba, vojenské zpravodajství, policie, která ví, jestli to náboženství, a je úplně jedno, o jakém náboženství se teď bavíme, jestli je bezpečnostním rizikem pro Českou republiku nebo není. Hotspoty nebo detenční azylová zařízení mimo schengenský prostor. V Austrálii to funguje. Je to o smlouvě s tím státem, protože ve chvíli, kdy my dáváme Turecku teď už 5 miliard, Turecko je časovaná bomba. Mm-hmm. Časovaná bomba je Turecko, ano. A v případě, že bychom podobné peníze dali do těchto zemí, tak si myslím, že za ty peníze, které chce Turecko, tak bychom tam udělali 20 center. Pomohli bychom tam obrovské řadě lidí, milionům lidí. Tak. A mělo by to funkčnost. Takže tady
krok, který dělá Evropská unie v rámci toho, že se snaží domluvit s Tureckem, kde je 80 milionů muslimů, kteří ve chvíli, kdy bude bezvízový styk, tak vlastně mají bránu do Evropy, kdy se to tam celé sesype v regionu jako takovém. Navíc zaznělo to tady taky, že Turecko zvesela obchoduje s Islámským státem. Celá nepokrytě. Člen NATO obchoduje vlastně s naším nepřítelem dnes, protože Islámský stát, ačkoliv není, tak nám vyhlásil válku a tak dále. To jsou ale už jako věci, které ten základ je v tom, že my vlastně podporujeme a budeme dávat daleko víc peněz a víc peněz, protože to neskončí na 5 miliardách, za chvíli budou chtít 7-10. No, tak přesně, pak nám upustí 1-2-3 a řeknou, musíte teda platit víc, přesně, jinak to tady nestíháme. Je to prostě všecko, je to křehký, no, ale ono to stejně nabere nějaký směr. Já říkám... Bohužel může být ten směr trošku jiný, než bychom si představovali. Ano, ano, to může, no. Takže to není neschoda v rámci toho. Mě to zajímalo a chtěl jsem to slyšet od vás, protože těch informací je spousta. A... Za sebe ještě řeknu jednu věc, co mě velmi překvapilo. Tady máme nějaký experty, a který zřejmě pracují pro vládu. A jestliže expert vidí ministra vnitra, šéfa, velitele vzdušných sil Afghánistánu, prezidenta, jestliže vidí důležitý politiky, šéfy klanů, šéfa Islámské strany, to je 10 osobností, ke kterým se vůbec nejde dostat v Afghánistánu. Jestliže tenhle ten expert to vidí a řekne vládě, že to jsou nějaký ministři pro vesmír, tak tam asi už je někde něco špatně. Jo? Podle mého předpokladu... Tam je hodně špatně. Podle mého předpokladu, Landa Blázen něco plká, ale vytvořil ohňostroj, na který by se minimálně měly tajné služby nebo vláda prostě podívat, co to plká ten Landa. Jo? To už jako přehání tohle. A to jsem chtěl, aby se pak podívali i na ten Facebook a najednou, hele, on fakt neplká. No, ale ono se to... Oni se podívali a napsali, to jsou nějaký ministři pro vesmír. A to mě překvapilo. Pak jsme sebou vzali novináře, který je z Hospodářských novin, to znamená spíš jakoby... ne národovci Landovi úplně nakloněné hnízdo a přesto novinář byl velmi překvapen, protože seděl u toho, když jsem s afgánským ministrem vnitra řešil, jestli je možné ověřovat pas, jestli je falešný, anebo jestli není falešný, protože potom by to bylo jednodušší. Někdo se prokáže v Německu nebo kdekoliv falešným pasem a my zjistíme, prosím vás, není ten pas falešný, no pas je falešný, to znamená, může to být radikál a najednou třeba Afgánci řeknou, ale to je známý radikál toto, to není tedy ten, kdo to má být, to je někdo úplně jiný. A v rámci aspoň vyhledávání těch nebezpečnějších by se to třeba dalo zjednodušit, že by třeba bylo kam zavolat. Jo? A já jenom se snažím, já mám ještě tam jakoby jiný nabídky, protože mě zajímá s českými podnikateli pomoc jim v rozvoji. Oni, jak říkám, oni budou mít sami svých prostředků dost, jenom je potřeba pomoct jim, aby se k těm prostředkům dostali. To znamená technologie, to znamená možné investice a oni se prostě vybrali Českou republiku jako předmostí, což se mi zdá neuvěřitelné minimálně v tom, že význam České republiky v tomto válečném regionu může dost zásadně stoupnout, všimne-li si to ovšem někdo. Jo. Tam jenom v rámci předávání těch zpráv s pasama, já si myslím, že vláda má dneska asi másla dost na své hlavě díky tomu, co se dělo. A my navíc s vládou máme spoustu negativních zkušeností právě v rámci toho, že pan premiér neustále říká, že se nic neděje, že všechno je v pořádku, že nám nic nehrozí. A pokud někdo stojí a říká, ale my se nedíváme na půl roku dopředu, na rok dopředu, na 5, na 10 let. My se musíme dívat na 50 let a dál, protože to, co děláme, tak děláme pro naše děti, pro budoucnost. A ve chvíli, kdy slyším, nic se neděje a vím, že se to může změnit během hodin, tak říkám, to je špatně. To je špatný premiér. Zatajuje informace. Já to samý, ještě říct, to je samý s váma. Moc se nevyznám v ekonomice, teda, ale my... se tváříme, jako když jako máme vlastně dost, my jsme ty bohatí Evropani, ale přitom my si furt půjčujeme prachy každý rok. Jo? Každý rok si půjčujeme peníze.
A víc. A hrajeme hrozný houry. A já jako mě zajímá, a vycházíme z toho, že nám vždycky někdo nějak učí, a na druhé straně země koule nemají co žrát. A teď si zeptám, a co když nám jednoho dne nepůjčí? Jako? To ty podmínky k životu tady budou úplně jiný. A je zajímavý, už v antice, už v těch antických výpiskách vidíte, jak, že lidi se v období míru a v období, dejme tomu, dostatku, to znamená dostatek je, že nemáte hlad, máte vodu a máte základní prostředky, chovají naprosto jinak než v dobách nedostatku. To znamená, my vycházíme do budoucna s nějakýma jakoby propočtama, jak se ty lidi tak asi chovají, a furt máme ten blahobytný dostatek. Jo? No ale až nebude, to může být opravdu velký problém. A takhle málo kdo uvažuje, a to jsou ty dlouhodobé uvažování. Co udělám, když tady budu mít, já nevím, 500 000 muslimů někde, ty nebudou mít co jíst a budou mít tady a budou nově příchozí, s určitou zahořklostí ještě, že ti zlí Evropané vlastně rozbili celý země. A pak tady mám druhý a to už může jako nastavit. Tak ty lidi přicházejí, za prvé jsou zahořklí, za druhý se pak schromažďou do nějakých komunit, nechci říkat do věd, ale do protože komunit. Než se naučí jazyk, tak do té doby tak už bude ta komunita fungovat tak dokonale, že už uzavřeně. Nebude důvod, ano přesně tak, že se tam radikalizujou. A pak samozřejmě ta frustrace, která v nich bude, tak půjde ven. A to je to, co já osobně nechci. Přestože je ještě pořád relativně blahobyt na západě, tak přesto se prostě spoustu těch lidí integrovat nepodařilo. My tady bojujeme s integrací Romů. Je to dlouhodobý problém a tak nějak se s tím jako pereme. No to chci vidět, když sem naběhne prostě jako velká skupina lidí úplně odinut, jak ty se budou začlenovat do společnosti. Navíc někdo správně řekl, proč by se začlenovali do společnosti? Oni mají právo na svou kulturu. Jaký začlenování? To je urážka. No to už je úplně absurdní. A už ustupujeme. A pak jsou tady právě ty různé organizace, které chodí a říkají, ale my k ním musíme být hodný a my jim musíme pomáhat. Tak možná nejlepší je juknout se, kdo ty organizace platí, možná... Evropská unie je platí, ale my nemusíme nic, my za ně nejsme zodpovědní. My v této chvíli jsme zodpovědní za svoji kulturu a za své občany, když budu brát Českou republiku jako takovou. To je naše zodpovědnost. A jestliže můžeme pomoct někomu jinému, tak mu pomožme. Ale nemůže to být na úkor lidí, kteří žijou v České republice, v Německu, po Evropě, jako takové. Protože, a to je pravda, my jsme v rámci možná říše římské, nebo která začala dojíždět na to, že tam už se jedlo v leže a řešili, kdo má kolik frček a kdo je vlastně na tom víc, ačkoliv věděli, že přicházejí lidi, kteří nemají co ztratit, kteří nebyli ovlivněni těma zabalení do toho pseudohumanismu a do toho všeho, tak nakonec tu říši porazili. A to je věc, která se může stát, samozřejmě budeme doufat a budeme dělat všechno pro to, aby se nestala tady u nás. Nebo ty lidi, se jsou, ty lidi jsou na krizovej, na život v těžkých podmínkách jsou o mnoho lépe připraveni a vybaveni než my. Stačí vypnout internet, teplou vodu, zavřít samoobsluhy. To jim taky bevadí, protože oni taky pořád... Ale jsou schopní přežít bez toho. To jako je pravda, to je pak druhá věc, že když člověk vidí ty lidi, kteří přicházejí, já nevím, jak vy, Dané, ale já osobně teda, pokud by se u mě v zemi válčilo, tak nenechám tam rodinu a nepůjdu někam do Evropy oblečený do Tommy Hilfigera celého. Hele, ale tenhle to je jasný. Krásný telefon, podobně. To, že sem přichází drtivá většina mladých borců, kteří jsou organizovaní pěkně v šiku, jdou, to je jasný, že těch rodin je minimum. Jo? Dál není jasný, odkud ti lidi přicházejí. Tohle všechno je jasný, že to není jasný. Takže vlastně my tady plkáme jako vlastně chvilku už dozá zbytečně, protože co víme, na čem se my dva shodneme, je potřeba zabezpečit hranice. Ano. Je potřeba se zeptat člověka, který přichází k nám do země, proč přicházíš, s čím přicházíš. Co je zač? Proč přicházíš, s čím přicházíš a jsi-li ochoten
přijmout naše pravidla, naše podmínky k životu. Na tom jsme se taky shodli. Dále jsme se shodli na tom, že je dobrý větší shromaždiště takovýchto lidí mít mimo Českou republiku. Jo? Je to bezpečnější, protože prostě jsme ve válce s radikálním islámem, to je celé evidentní, jestli si někdo ještě nevšim, tak si snad brzo všimne. A druhá věc je, na který si možná si nevšimne, a druhá věc je, no ono, až to bude jeho dcera pak v Kolíně, tak to potom bude jiný. To je ten Kolín nedaleko, ale pak přijde uplakaná domů a tu už dobře, tak bude... Dobře, já vím, ale tady se asi taky shodneme, že my nechceme, aby se stalo to, co se stalo v Kolíně. Je to tak? Nechcem. No to v žádném případě nechcem. V žádném případě. A já si myslím, to už potom ty emoce totiž můžou plánout tak hodně, ano. Že už to je pak já si myslím, že zrovna vy jste chlap, člověk a že to cítíme stejně. Že kdyby tam byla jsem táta. Vaše dcera nebo moje dcera, tak prostě jdu a normálně to já řeším velmi radikálně. Není kdyby. Ani se o kdyby nemavme. Radši. Prostě buďme rádi, že to nejsou naše dcery. Doufejme, že v Německu si na to dají pozor, aby žádný dcery už takhle nechodili domů. A doufejme, že si dají pozor i na to, aby těm dcerám neříkali, že nemají nosit krátký sukně. Protože já potom ani nechci se bavit o tom, jak bych reagoval já, kdybych to měl u nás doma, kdyby na hlavním nádrží tohle bylo běžný. Takže o tom se ani nechci bavit. Proto tady vlastně i trošku sedíme, aby tohle to nabylo. Vy to děláte v politice, já to dělám v kultuře, ve sportu a ve vědě, nebo pokouším se tam, protože to je to hlavní, co jim nabízíme a na co si mě v podstatě i objednali. Sport, kultura a věda. Mimo jiné, já myslím, že je zázrak, že v rámci Islámské republiky dovolej Čechovi a jeho partičce působit na mládež v těchto těch třech oblastech. To je zázrak. Nevím, jak se vám to povedlo, ale povedlo. Hele, jsou si silně vědomi toho, že jsou Arijci a že nejsou Arabové a chtějí to taky říct světu. Jo? Můžu se ještě zeptat na jednu otázku, která jako by mě zajímala. Váš názor. Čtyři otázky. Dobře, tak dobrý, tak. S Romama, tak tam to je asi jasný. Sociální systém, neříkejme politika, ale systém sociální, který je dnes zneužíván a opravdu velmi zneužíván, protože chceme spravedlivý sociální systém. Tak, aby dostávali ty peníze lidi, kteří je potřebují. Mm-hmm. Ale to je dneska tak velký problém i v rámci celé Evropské unie, mm-hmm. že velmi složitě řešitelný. Protože ve chvíli, kdy řekneme ne, ty nemáš právo na ty peníze, ty nemáš právo na to, aby si přijížděl pro 90 tisíc měsíčně, aby si vyhrožoval těm lidem na úřadech, že když ti to nedá, takže si počká venku, až poje večer domů. A v zápětí na to přijde kritika. Ať už je to z Británie, ať je to z Německa, ať je to z Evropské unie. A otázka, nebo váš názor, Evropská unie. Já se k tomu moc nechci vyjadřovat. Chci mít možnost dělat to, co dělám. To znamená, tam vidím velkou šanci. Jo? Chci se pohybovat ve sférách, ve kterých se pohybuju, protože to vidím smysluplný. A nechci suplovat politiky. Když se mě ptáte na Evropskou unii, moc se o tom bavit nechci. Já nejsem velký přítel Evropské unie z mnoha důvodů. To nejsme dva teda. Ale zase nechci se řadit ke klasickým odpůrcům Evropské unie, aniž bych měl řešení. Přesně tak. Protože flusnout na to, to je to jako nejjednodušší. Těch věcí, které mě na tom vadějí, je opravdu hodně. Jo? Ale jak říkám, je dobrý hledat nějaké asi konstruktivní řešení. Já tam moje zraky teďka nesměřují. Moje zraky směřují k tomu. Ono se to k tomu. Já tomu rozumím, jo, ale ono se to k tomu trošku váže, protože já souhlasím naprosto s tím, že nedá se udělat krok, že teď přijdu a řeknu a zítra vystoupíme z Evropské unie, protože zítra tady bude stát x lidí, kteří budou říkat zase neteče nám voda, nejedou továrny, protože jsou zavřené hranice.
a co s tím uděláš? A já řeknu, já nevím, to nejde. Tak. Musí to být nastavený tak, aby jsme věděli ty kroky, aby jsme měli připravený varianty, aby jsme věděli, že na tom nebudeme hůř, než jsme teď. Říkáte velmi dobře jednu věc. Přineste návrh, jak dál, no a pak si lidi můžou vybrat. Jo? Ale to když se mě teďka, když se, no odborníci, přesně tak, když se mě teďka zeptáte, vadí vám Evropská unie? Já řeknu, ano, z mnoha důvodů mi vadí. Jo? Vadí vám členství v Evropské unii? Na to můžu říct, no, já bych rád teda potřeboval nejdřív vědět, co by znamenalo na členství, protože na to mám málo informací. Já můžu odpovídat intuitivně, ale to dělá 90% lidí dneska. Nechci se zradit k tím, který odpovídá intuitivně. To jsem dělal svou dobu jako umělec, tak můj názor je známý na tohleto. Jo? Ale dokud nebudu vědět vizi, ke který bych se opravdu rád přiklonil, tak já nechci bojovat proti něčemu. Já chci bojovat pro něco. Jo? Tuhle cestu jsem si vybral. To znamená, protože... Pro budoucnost. No ano, moje... Vemte si, moje osobnost a moje impulzivnost je ta impulzivita je bezbřehá, ta je veliká. To znamená, jestliže bych se chopil nějakého tématu, věci dělám 110%. Prostě to by ani nebylo v pořádku, protože pak by spoustu lidí to mohlo špatně pochopit a já nechci, aby kvůli mý energii, kvůli mýmu slovu a mýmu zapálení někde hořely baráky. Jo? A šlo to mě na vrub. Jo? To opravdu nechci. Tím pádem je daleko, vybral jsem si cestu, která se jmenuje, neříkám ne tomuto, hledám, čemu řeknu ano. Jo? Ale to už bych byl rád, to bylo pořádný. Takže... Tak mi se líbí energie, samozřejmě v tom musí být, protože pokud někdo nedělá věci na 100%, 200%, 300%, 500%, tak to nemá smysl. Já teď pomalečku scháním po světě Arice, takže to je můj úkol. Jenom se ptát, není tady náhodou nějaký Aries, prosím vás, ne ten Hitlerův. Já jsem Černoch. No, ty jsi Černoch? No, ježišmarja, vy jste Černoch, co mluvám. Ale to vám nebrání k tomu volat do regionu, kde je válka, jestli tam nemáme náhodou kolegu Arice, a když se vás někdo zeptá, co to je to arijství, tak je to péče o duši. Protože tisíce let je to péče o duši, je to kulturní národ, řekněme, který má společné slovo bratr, brodel, brůdr, brother. Prostě je to něco, na čem se dá, kde se dá hledat spojení, abych já mohl přijít do Afghánistánu a říct dobrý den. My k sobě vlastně tak trošku jako my patříme, my jsme vymysleli smlouvu, je to 14 hodnot, pojďme zkusit moudře, pojďme být stateční, ty takové 14 dohod návrhů Arijců, není tam nic o plynování, není tam nic o jiných, není tam nic, co je destrukce. A nebojíte se? Nebojíte se toho, že někdo přijde a řekne Ariana nebo Arijci, no, že to okamžitě bude spojováno s tím, co už tady bylo v Německu? No to je právě, samozřejmě to je problém, to je velký problém. Akorát, když to vezmete kolem a kolem, tak Hitler a jeho doba, co si poskvrnila, jo? Já vám dám příklad. Je dívka, sama o sobě nevinná, a přijde násilník a znásilní jí. Ta dívka, ta nevinná dívka, to je arijství nebo runy, a ten násilník, to je Hitler. Jo? A vy teďka mluvíte trošku a nebojíte se, že budou říkat o té znásilní holze, že to je kurva špinavá, tak já říkám, no jako ano, ale bohužel je to boj o slovo a je tady boj o pojem a je tady boj o pravdu, takže ne, znásilněná dívka rozhodně není kurva špinavá, kurva špinavá je ten, co ji znásilnil. Toho já odmítám. Tak. Ale ta dívka je čistá a má dlouholetou tradici. A v době, kdy ostatní lezli po stromech, tak se tam řešili, to je tisíce let zpátky, práva žen, hodnoty duše a takovéto věci. Takže mnohde na planetě, kdyby se ty věci vrátily o tisíce let zpátky, tak bychom se divili, že by to vypadalo jako, že to někam poposkočilo dopředu v vnímání třeba lidských hodnot. Takže Arijci to je o hodnotách, Arijci to je o indoevropských národech. Hitler
podle mých znalostí propagoval jenom jednu část Árijců, nordickou rasu, která měla vládnout světu. To mě nezajímá. Mě zajímá návrat zpět skrz buddhismus, skrz rigvédy, až k té podstatě, a to se jmenuje péče o duši. Každým dnem pečuj o duši. Sil líní, makej, bude to pěkný. A tak dále, a tak dále. Tak si souhlasím. Mně se hodnoty líbí. No a když to, radost. No, a když to, tak, a když to, tak se tak ptejme moudrých. A když už vyprovokujete, nebo kdokoliv jiný, diskuzi o árijství, tak proč nevyprovokovat hlavně diskuzi o těch hodnotách, o tom, co to jsou ty hodnoty a jak k ním můžeme směřovat. Ale těch 14 pozitivních hodnot, který nabízí, a navíc já nenabízím árijství Čechům, i když Češi jsou taky árijci, jsou Slovani, Keltové, Germáni, Iránci, to jsou Tadžikové, to jsou všechno árijci. Takže my jsme automaticky árijci, ale tady to nikomu necpu. Ale tam je to klíčem ke sjednocování lidí. To znamená, vemte si, že tam dlouhou dobu probíhají boje. Probíhají boje mezi severem a jihem. A nebo nepřátelství, řekněme. To nepřátelství mezi severem a jihem blokuje rozhodnutí, které jsou prospěšné Afghánistánu. Jih, to jsou hrdí paštuni, sever, to jsou Tadžikové, to jsou Uzbeci, to je prostě partička, která nejsou paštuni. A teď to tam, teď se nedokázalo mezinárodní společenství najít konsenzus, aby se mohlo začít tam něco dělat, protože byly zablokovány ty dvě strany. Ale árijství je koncept, na kterých se obě ty strany shodly. To znamená, slyší na to, když jim řeknete ano, dobře, tak pojďte kousíček dál, vy jste árijci a vy taky. A oni, no to ano, to jo. Tak v rámci tohoto došlo vlastně k ukončení 14-letého nepřátelství. To znamená, ten pojem tam spojuje. Tady rozděluje, proto já to netám sem. Jenom když se mě ptali, co tam děláš, říkám, no árijce tam dělám. Jo? Tady by rozděloval. Ale chce-li někdo samozřejmě, i tak jsem k dispozici. Nicméně tam spojuje. Tady vyvolává jiskru a nenávist. Tam volá k pozitivním hodnotám. Tam volá k návratu kultury do této země. A takhle to je. Názor na českou politiku. A můžu se teďko, o tomto... Když, pardon, když odskočím. Můžu se, tak já mám teďka zrovna na českou politiku svůj názor. Už dlouhodobě. A teď mám ještě, jakoby, co se týče právě těch afgánských pokusů ještě jako ještě taky nějaký názor, tak já počkám ještě třeba měsíc, dva, jestli ty politici mě nějakým způsobem vyslyší a konečně se podívají třeba na reportáž z Hospodářských novin, kde ten novinář říká ano, sešel se, ano, sešel, to jsem viděl, byl jsem u toho. Možná, až vymění experta, že zjistí, že premiér je premiér opravdu, že ten je ten. Takže nějakým způsobem zareagují a nebudou mi házet krv klacky pod nos, jak k tomu doteď, a já jim nebudu samozřejmě potom plivat do obličeje, protože já potřebuju ne politika, ale já potřebuju tu funkci. Já bych potřeboval ministra zahraničí, toho pána. Mně jedno, kdo tam je. Jo, takže teďka tam nechci nic házet nahoru, problémů sami dost. Už to slovo politik samo o sobě na mě působí nedůvěryhodně. Mám tam pár dlouholetých přátel, ale to jsou mý osobní přátelé ještě před politikou a jsem velmi opatrný na to, protože z politiky zatím nikdy nic dobrýho pro to, abych si opravil názor, jako nevzešlo. Tak já v tomhle tom s váma, Dan, úplně jako souhlasit nebudu, protože budu mluvit za sebe, šel jsem do toho fakt naplno, šel jsem do toho proto, abych něco udělal a něco změnil k dobrýmu. A to historicky, nevycházel jsem z toho, jsem se rozhodl, že půjdu do politiky, protože měl jsem předtím práci, která byla krásná, kdy člověk vylez z kokpitu, všichni se s ním chtěli fotit, ale šel jsem do toho kvůli tomu, že jsem sám zažil na sobě, na svý dceři, která se narodila s vrozenou vadou a kdy se na ní ten stát úplně vykašlal, úplně. Zažil jsem to s mámou, která měla minimální důchod a která vždycky říkala, nezapomeň na nás, na obyčejný lidi. Já jsem říkal, já jsem taky obyčejný člověk. Takže v tomhletom směru to, dobře,
nevím, jaký máte teda vy názor, nebo jaký máte zkušenosti s politikou, ale budu to brát teď na sebe, že do toho fakt jdu naplno, abych lidem pomáhal. A ono to v té sněmovně není jenom třeba o tom, že mačkáte tlačítko, a to, ale jsou to výbory. Pracujete tam i právě na té bezpečnostní politice v rámci Evropy. Jezdíte za lidma, pomáháte jim, exekuce řešíme. Teď jsme bojovali, aby se nevyplácelo 43 miliard korun jen tak ročně. Až na bilion korun to jde za ta léta v rámci obnovitelných zdrojů, kdy už opravdu i Evropská unie říká, hele, to už jako je fakt hodně peněz, co tady jako chcete, navíc to je protizákonný, takže vládu to vůbec nezajímá. Chtěli jsme to řešit, řekli, dělejte si, co chcete. Vládu vypadá, že zajímá víc věcí, které by mohly zajímat. No? Ale to je přesně o tom, Oni se jíma vláda a ty lidi moc nezajímají, proto třeba tady je, jako, jo, jsou třeba věci, kdyby politik mohl udělat docela dost, jo. Já dávám příklad, byl jsem na Moldavě, kde byli úplně zoufalí lidi, že jim se stěhovávají Němci za baráky, za záda už problémový uprchlíky, jo. Široko daleko mešita nikde, no a jednoho dne bude v Teplicích. To znamená, že poměrně blízko té Moldavě. A teď, jede tam zpěvák, je fakt, že tam byl jeden poslanec ještě, takže to musím taky pochovat, že tam aspoň přijel poslanec. Boxer, nebo je Fulina tam byl. Ale aspoň tam byl. Ale ty lidi se cejtějí, jako když se na ně všichni vykašlali. Jim se to přímo děje za zádama. Bezpečnostní situace samozřejmě se tím může výrazně zhoršit, ale nikdo s těma lidma se nebaví. Nikdo to podle nich, podle těch lidí neřeší. Jo? Já si myslím, že jeden z úkolů politiků by měl být, aby lidi, kteří někde bydlí a cítí se ohrožený, prostě měli pocit, že se o ně někdo postará, protože oni ty daně platějí, do práce chodějí, my všechno děláme správně a ten stát na nás stejně sere. Jo? Takže bude dobrý, když tam bude někdo takovýhle, já si na vás asi posvítím. Co děláte? Posvíťte. Je to pravda a tady je třeba v rámci toho... Vy si taky na mě posvíťte, já si taky na vás posvítím. No? Ne, nebojte se. Pořádně. Ale to jsou přesně ty věci. Teď jsem byl minulý týden, jsem byl na debatě v Benešově s lidma a v Benešově se má stavět azylový centrum. Nikdo to tam neví, nebo neví, ví se to, ale tak jako jenom z nějakých takových útržkovitých zpráv. Teď ty lidi říkají, je to pravda, není to pravda, my to tady nechcem, protože víme, jak to vypadá. A já jsem to viděl jsem to v Rakousku, kde se prostě otevře brána a všichni ty kluci vyběhnou ven a běhají po městě a dělají si, co chtějí. A ty lidi říkají, my to tady nechcem. Já jsem říkal, já půjdu na úřad a budu se ptát a budu interpelovat ministra a budu říkat, jak to, že to tady chcete stavět. Protože to jsou takový ty tajný kroky, který dělá vláda a to se mi třeba nelíbí. Ať se o tom ty lidi rozhodnou, ať se udělá třeba referendum. Ale nějakým způsobem v tomhletom směru, a to je to samý, v rámci té mešity, protože jestli... Já jsem o tomhletom napsal muzikál Krysař před mnoha a mnoha lety, přesně o tomhletom. Přesně o tom. My tady budeme mít, tady bude vařit voda v hrnci a my vidíme, že lidi se bojí. Ale my to tam přidržíme pořádně, protože ty, co se bojí, to jsou debilové. Ty vůbec, to jsou idioti, primitivové. No jo, ale to jsou naši občani. Ano. To znamená, my nemůžeme... A za ty jsme zodpovědní. Za všechny. To znamená, my nemůžeme pomíjet to, že spoustu lidí má z části oprávněný strach a říct, to jsou xenofové. To už jako, tohle je veliký problém. To nazývání, to strkání se... extremismu, ať už těch nebo přesně těch. Tak. A to je systém, jak ty lidi trošičku jako zatlačit do kouta, protože ty máš jiný názor, tak ti řeknu, ty jsi extremista. Omlouvám se, že ukazuju na vás. Nemyslím si to. A v té chvíli, a média budou říkat, a to je extremista, to je xenofob, to je rasista, protože má jiný názor. A oni se ani nezeptají. Já to teď budu brát z pozice opozičního poslance, ačkoliv ten název, nebo poslanec není titul, to je důvěra lidí. A kdy půjdu do debatního pořadu a tam dostanu poloviční čas na to, abych vyjádřil svůj názor oproti vládnímu poslanci. A v té chvíli, kdy řeknu tři věty, jak mi skočí moderátor do řeči. Takže to je ta vyváženost toho, aby ty lidi věděli, aby ve chvíli, kdy řeknu svůj názor, tak aby mi skočil řeči, protože v té chvíli se na mě už kouká, jako v pohledu je, ty seš divnej, seš radikál, rasista, nejsem.
Já to neberu plošně. Jestliže ti lidé v Afghánistánu, kdekoliv, jsou slušní a dodržujou naše zákony a dodržujou naše, nebo respektují naše hodnoty, tak je to v pořádku. Vítej, můžeme vedle sebe žít. Ale ne, že řeknu, tohle je špatně, protože nechci zahltit Evropu lidma, o kterých nic nevíme. A v té chvíli okamžitě dostanou nějakou nálepku, budou mě tlačit do kouta. Masou lidí, který nic nevíme. Já si myslím, že tak vy s tím máte zkušenost, takže víte, o čem mluvím. Ano. Jo? To je, je to nálepka a budu to říkat a říkat a říkat a říkat a budu toho člověka prostě se snažit nějakým způsobem pošpinit a dehonestovat. Protože vy se pak to je právě to jednodušší a to je to, co se dlouhodobě děje. Vy se pak nebavíte o tom názoru konkrétním, co to může přinést nebo nepřinést, ale špiníte se vzájemně. Jo? Špiníte člověka a ten člověk špiní vás a ten, ta podstata vlastně najednou přestává být důležitá, protože důležitá je ta emoce toho jednoho tábora proti tomu druhému táboru. Mě to, proto já se stahuju, abych mohl opravdu to co nejefektivněji řešit, to znamená připravovat se, připravovat nějaký jiný lidi, prostě pronikat tam v rámci sportu, kultury, vědy, propojovat ty dvě země tak, aby tamním aktivitám se pomohlo, zdejším aktivitám se pomohlo, zdejším firmám se pomohlo, tamním projektům se pomohlo. Tak proto já říkám, já jsem radši opatrnější a zdrženlivější ve vyjádřeních. Na druhou stranu jsem rád, že to jiní dělají, protože já jsem se vyjádřil jednoznačně a dostkrát. Jo? Tam je ještě velmi důležitá věc, že o těch věcech nebo ty věci musí řešit odborníci, musí říkat, jak to je. A tým odborníků, ne lidí, kteří mají pocit, že jsou odborníci, protože ve chvíli, kdy přijdete a řeknete, budeme to dělat takhle, já si to tak myslím, že to tak je, tak to je špatně. Tam by měl být prostě tým odborníků, který tenhle problém, tady máme 5 lidí, ty to budou řešit. A nebudou to řešit pod vlivem lobbystických skupin. Budou to řešit, protože to je věc, která je potřeba nějakým způsobem vyřešit ku prospěchu, ať už našich lidí nebo našich občanů, nebo... Tak stát by měl primárně na naše občany myslet. Jako, naši občany ho vydržujou ze spoda. Kromě toho, co si pušíme, ještě taky my dost jako toho zaplatíme. Takže by bylo dobré, kdyby stát jako primárně myslel na své občany, na jejich bezpečí a budoucnost. No a samozřejmě sekundárně na jednak mezinárodní dohody a jednak humánní přístup ke krizi jinde. Ale nebuďme pokrytci, protože když budeme chtít pomoct všem a řekneme tak, přijďte všichni, no tak by se mohlo nastěhovat, já nevím, třeba 2-3 miliardy obyvatel ze všech chudých částí světa a to potom nebere konce. Takže si nějak... To by bralo rychlého konce, pokud by se sem nastěhovalo 3 miliardy lidí z celého světa. Je pravda, že pod hranicí chudoby, nebo tak, jak je to specifikováno, že pod $2 denně je x miliard lidí a my se o všechny postarat nemůžeme. Nemůžeme, ne. Nejde. To je právě, no, ale to je právě to, to je ten vyžraný Evropan má pocit, že spasí všechny. Ale ty věci si musíme říkat na rovinu, jak jsou? No. Já vím, že vy s tím nemáte problém, ale a mně se to líbí, protože si myslím, že jako taková ta právě doba politického... Já už nechci mluvit. Mluvte vy jste v politice, ať si lidi chodí na demonstrace, ti nebo oni, a já už nechci mluvit, já už chci něco dělat, taky dělám. Já chci taky dělat a dělám. Všichni rozuměli. Ne, já vím, ale taky dělám. Všechno musí být podložený prací, jako jinak to nemá smysl, protože pak si tam může stoupnout kdokoliv, napíšou mu pár hesel, který bude vyřvávat. Ale když už teda se jezdí příkladem do Evropy a řeší se tam ty věci, nebo říká se, tohle je špatně, tohle to pojďme změnit a udělat takhle, protože nejhorší je opravdu říkat, vy jste to řekl, ne, mně se tohle nelíbí, kritizuju tohle, ale jaký mám já názor, nebo jaký mám návrh, jak to řešit, to já vlastně nemám, což je špatně. Je tam potřeba jet a... Teď to myslím dobrý, vy jste říkal, tam je potřeba navrhovat ty řešení a tohle to dělám. Nebo děláme to je dobrý, no. Bez politických keců a kličkování. To je důležité. Protože je hezký, já jsem to zažil teď nedávno před pár dny, kdy se všichni plácají po zádech a říkají, jak je nám vlastně spolu hezky, jak je všechno fajn a že se toho tolik neděje, možná trošku, ale to nějakým způsobem vyřešíme a my se k tomu nějak postavíme. A teď já tam sedím a po 20 minutách říkám, to není možný tohleto.
My se tady okamžitě musíme přestat plácat po zádech a říct si, jaký jsou problémy a jak je budeme řešit. Ale my hlavně. Už v podstatě už tímhle, co teďka děláme, už jako jsme přes čas, protože my jsme si hlavní věci řekli. Řekli, dobře, vlastně, ale tak jako... Protože takhle by šlo plkat, takhle by šlo, já to nechci nás teďka obvinit z plkání, ale takhle by šlo plkat ještě rok. Jo. Jo. Pojďme dělat. Pojďme dělat, to znamená, pojďte se podívat na ty videa. Například, pojďme si říct, co můžu udělat já, co můžu udělat vy v konkrétních věcích, v konkrétních krocích, konkrétní věc, kdy a co a za kolik, nebo kam je potřeba jet a jako rozpatlávat tohleto, prostě to, mě to drásá, proto jsem vyrazil do Afghánistánu, abych nemusel tady držet transparent. Ne, nemusíte. Já si souhlasím, pojďme dělat a plkání se fakt nechat na jindy. Souhlas. Dobrá cesta. Z vás ještě něco chlapí. Dík. Ale držte se toho. Ne, tak já si myslím, že to cítíme stejně. Tak jo. Jo. Díky moc. Já děkuju. Mějte se. Díky. Mějte se. Vítám vás opět při poslechu a sledování našeho debatního klubu. Když se řekne Afghánistán, co vás napadne? Předpokládejme slova jako Taliban, Mujahedíni, Bin Laden, opium, terorismus, válka se Sovětským svazem, válka s USA. Zde je nutné podotknout, že válek na území Afghánistánu proběhlo hodně a ač útočící velmoci vyhráli řadu bitev, nikdy žádnou válku. Nejdůležitější jsou nakonec války občanské, kdy ta poslední pokračuje s různými přerušeními prakticky dodnes a účastní se jí na jedné straně zmíněný Taliban, původně islámští bojovníci, mujahedíni proti sovětské invazi, a na straně druhé takzvaná Severní aliance, což by měly být vládní síly, ale jak je to s vládou v Afghánistánu, ví asi jedině samotní Afgánci. Nezbývá, než si vybavit i slova jako hrdost, nepodajnost a nakonec i starobylost, protože Afghánistán patří do regionu kolébky zrodu civilizací. Debata Daniela Landy a poslance českého parlamentu za stranu Úsvit Národní koalice Marka Černocha má za cíl zodpovědět otázky týkající se aktivit Daniela Landy v Afghánistánu. Já vás chci pozdravit. Já vás taky uzdravím. Já vás. Začnu. Začněte, to bude nejlepší. Já si myslím, že v současné době asi největším tématem je migrační krize, řešení migrační krize, jakým způsobem vůbec se to bude dál vyvíjet. A velmi by mě zajímal váš názor, protože jsem samozřejmě zaznamenal v médiích nějaké články, a na druhé straně je určitá animozita v rámci toho, že máte nějakou pověst. A mě to s tím jako úplně nejde dohromady. Takže v tomhletom směru, protože já zastupuju asi dneska stranu, která to má jako jedno z velkých témat, protože to beru jako velký téma, který je tady a který je potřeba hlavně řešit. Takže v tomhletom já si myslím, že je potřeba si říkat ty věci, jak jsou a jakým způsobem se k ním budeme stavět. Tak jestli můžu. Tak já váš názor. Určitě rád sdělím svůj názor. Já nejsem expert na příčiny. Na druhou stranu není možný nevidět, že v některých částech planety se zhoršují podmínky pro život. A já jsem přesvědčen o tom, že jestli nezasáhneme nějakým výraznějším způsobem, tak to, co nás čeká, je podstatně mnohonásobně bude intenzivnější než to, co byla ta první vlnka. Myslím, že tohle byla první vlnka do Evropy. Takže já už o těch věcech mluvím dlouho relativně. Svůj názor tak jako v průběhu věku kultivuju a zajímalo mě, jak se tomu efektivně postavit. A v podstatě vyhodnotil jsem dvě věci. Na věc je připravovat se tady na časy, které můžou být problematičtější. To znamená
informovat lidi, snažit se vytvářet nějaký informační centra do budoucna, informovat lidi o tom, jak se chovat v krizových situacích, připravovat lidi tak, jak to dělal třeba Sokol, Braně, sportovně, na to, že může ta bezpečnostní situace se změnit dost rapidně. To znamená tu zemi nějakým způsobem stmelit i tím. A další věc je vyrazit tam, kde cítíme nějaký problém, kde třeba zrovna máme možnosti, protože já rozhodně nemůžu vyrazit ani do Libie, ani do Sýrie, ani nikam jinam. Ale když už se mi naskytla možnost jet zjistit situaci do Afghánistánu a začít se podílet na tom přímo v Afghánistánu, tak bych byl blázen jako člověk toužící po klidu ve své zemi a po míru ve své zemi a po přijatelných životních podmínkách pro sebe, pro své děti, pro své krajany. No tak mi nedalo a vyrazil jsem tam. Já vím, já tomuhle rozumím, ale na druhou stranu, tak tady se asi nebavíme jenom o lidech třeba ze Sýrie nebo z Afghánistánu a za sebe můžu říct, že ono 80% těch lidí jsou ekonomičtí migranti, kteří přicházejí z Afriky, subsaharská Afrika. A to vlastně, co čeká Evropu, nebo to, co se valí na Evropu, protože se mluví o tom, že teď by to mělo znova vlastně začít nabírat na obrátkách někdy od března, kdyby ta vlna měla být ještě větší. Mluví se okolo 3 milionů lidí, někdo dokonce říká až 6 milionů lidí, že by tady mělo být, nebo že by se mělo přijít do Evropy ve chvíli, kdy je... Když tam budou sucha, tak to samozřejmě ještě se znásobí ten počet například. Jo, jenom jsem to taková vsuvka. To je, já vím, ale co s tím my? Mě zajímal ten názor v rámci toho, že je tady nějaká Evropa, která má určitou kapacitu, která už je jako velmi naplňována, protože Německo už hlásí, že už nebude dál přibírat. Severské státy říkají, my nechceme, Švédsko řeklo, že bude chtít po Evropě, aby povinně rozdělila migranty, které má na svém území. Francie vypadá tak, jak vypadá dneska. A ta situace se vlastně začíná pomaličku, ale jistě týkat i nás, ačkoliv všichni říkají, že ne. A tady je otázka toho, mě to zajímá, hlavně z toho důvodu, jakým způsobem teda, protože slyšel jsem o Afghánistánu. Dá se to ale teda v tom případě řešit i dál? To já nevím, nakolik to jde řešit tam, či onde. Já můžu řešit jenom Afghánistán, že jenom tam odtud přišla nabídka. Ale jinak já považuji tak velkou masu lidí bez kontroly pronikající přes hranice do Evropy za velký bezpečnostní riziko. A je úplně jedno, co si o tom kdo myslí, prostě bezpečnostní riziko to je obrovský, a protože tam není žádná kontrola. Navíc způsob vnímání světa spoustu z těch lidí je opravdu velice odlišný, to vidíme v posledních případech, který se můžou ještě samozřejmě množit dál a dál. To znamená, způsob uvažování je naprosto odlišný a způsob prezentace toho, co je čeká v cílových zemích, je taky jiný. To znamená, oni budou velmi překvapeni a velmi rozčarováni, protože pečený holuby do úst prostě v Evropě lítat nebudou. Takže, jak říkám, je to velké bezpečnostní riziko. Nekřičím to, nedupu to, jednám sám za sebe, jak jen můžu, abych ho minimalizoval sám za sebe, asi za svý přátelé, ale prostě riziko to je, když se někdo tváří, že není, tak je podle mýho názoru slepec. Já bych to možná nazval ještě, že není úplně při smyslech, když to řeknu slušně, protože ta situace tak, jak vypadá, tak i každý, kdo má trošičku selský rozum, tak vidí, že do budoucna, pokud se něco nestane, nezmění, tak to zahltí a pohltí Evropu. Pohltí to naše tradice, kulturu, ten systém, zákony, protože... Pohltí to náš způsob života, takhle myslíte. Života, no to rozhodně. Ve smyslu toho, že sem vlastně přichází spousta lidí, kteří nebudou respektovat naše zákony. Zatím k nám nepřicházejí, se nepletu. Zatím to docela ještě... Do České republiky? No, zatím to ještě jde, ne? To nepřicházejí, ale protože my jsme vlastně dneska jeden z posledních států, který nechrání své hranice, tak se nás to může týkat velmi rychle. Bohužel může, no. To je problém. Otázka hodin. A za parlamentní stranu, kterou, ve které jsem, tak třeba z našeho pohledu jako řešení jsou vytvořit azylová centra mimo schengenský prostor, mimo Evropu, ve státech,
odkud ty lidé přicházejí, s tím, že tím projdou a buď má nárok na azyl, anebo nemá nárok na azyl. A pak se nedostává do Evropy a nestává se to, co se děje teď, že je vyloven z moře a odvezen do Evropy a tady vlastně už nikdo neví, kam ty lidi jdou. To je rozhodně schůdnější cesta i kvůli identifikaci těch lidí, identifikaci záměru, s jakým do té Evropy přichází. Jo, jestliže na jedné straně jsme ve válce s radikálním islamismem, tak je potřeba být o mnoho obezřetnější v rámci ochrany hranic než kdykoliv jindy. A mně samozřejmě tenhle způsob přijde, nebo ta reakce, jak reaguje Evropa, přijde trošičku obráceně. To znamená, tady máme bezpečnostní riziko a naopak se jakoby brání lidem v tomto bezpečnostní riziku pojmenovávat. Jo? A to si myslím, že je velký problém. Další ohromný problém, který se hodí vždycky třetí straně, je rozštěpování na dva nesměřitelné tábory. To znamená, tady jsou nějaký islamofobové, se jim říká, a na druhé straně stojí nějaký sluníčkáři. Jo? A to jsou dvě nesměřitelné strany, které už se těžko dohodnou jenom kvůli té pozici, kde stojí. Jo? Tím pádem národ se začíná nějakým způsobem, nebo obyvatelstvo zde se začíná nějakým způsobem rozštěpovat. A vzniká dost výrazný nepřátelství mezi dvěma skupinama v rámci jednoho obyvatelstva, což je taková, jakoby, až skoro bych řekl, taková tragikomická komplikace ještě v rámci našich jakoby, podmínek pro život. Takže to je velká škoda a zdá se mi, že oba ty tábory už jakoby naprosto odmítají používat rozumný argument, že už je to jenom o emoci a prostě kde plane emoce, tam se nedá vyjednat nic rozumného. Ale já si myslím, že to je obava. Strach je oprávněný na jednu stranu. Je to obava lidí, protože a bohužel je potřeba říct, že to je tohleto obrovská vina médií, protože média u nás hlavně veřejnoprávní neinformují objektivně. A ve chvíli, kdy neinformují objektivně, kdy tam není ta odpověď, tak lidé jdou a jdou na sociální sítě, kde jsou ty radikální, velmi často falešné zprávy nebo staré zprávy, které jsou interpretované jako teď se to stalo. A oni tomu věří, protože když nevěřím médiím, kde čekám, že dostanu pravdivou informaci a řeknou mi, je to tak nebo tak, a vy už si s tím potom udělejte, co chcete, už na to ten názor udělejte sami. Tak pak samozřejmě půjdu někam jinam. A jakmile půjdu někam jinam a tam najednou vidím, že stalo se tohle a tohle, ten znásilnil, tamhle znásilnili, tak ty lidi z toho mají obavu, já se jim nedivím. Jako v tomhle směru, a nevím teď, jako jestli to bylo, jak jste říkal, dva tábory, na jedné straně v uvozovkách sluníčkáři, nemám rád ten název, ale prostě příznivci migrantů, na druhé straně islamofobové. Tak jestli je z vašeho pohledu jako správně ty sluníčkáři, nebo... Já nemám za A nemám tábory, za B zastávám především kvůli bezpečnosti názor o minimálním propouštění jakoby uprchlíků nad rámec toho, co je běžný, to znamená, co k nám přichází běžně jako každý rok. Jsem příznivcem těch hotspotů nebo těch uprchlických shromaždišť mimo Českou republiku. Právě v Afghánistánu bych velice rád takovouhle ideu dotáhl až do konce, ale bez podpory oficiálních míst to se asi nepodaří úplně. Tak uvidíme, protože já nemůžu stavit hotspot sám tak jako za sebe, ale ty ohlasy z druhé strany jsou poměrně velký, to znamená, šlo by to využít. Jo? Tak to je to, co vidím jako řešení nějaký. A jinak cokoliv je nekontrolovatelné, tak to může být do budoucna problém. Takže bych byl pro, aby ta hranice byla taková, jakoby, jestliže se teda chceme shodnout na tom, že ještě chceme právní stát, ještě chceme nějakou spravedlnost, tak by to bylo docela dobré, aby ta spravedlnost byla pro všechny. To znamená i pro nás, co tady v tom státě bydlíme, co ten stát obýváme. Další velkou tragédií je
konfrontační touhy. To znamená, někdo dělá nějakou demonstraci, protože chce vyjádřit svůj názor. Já jsem celkem populární, takže když napíšu svůj názor na Facebook, tak nějakým způsobem ten názor je slyšet. Nebo když udělám desku. Spoustu lidí, ale tu možnost nemá, jediným způsobem, jak vyjádřit ten svůj názor nebo svůj obavu, je někam dojít, dorazit. Jo? Takže co považuji za velkou chybu, je chodit vyjadřovat v rámci nějakých planoucích emocí ty názory na jedno místo. To znamená, že demonstrace? Ano, demonstrace. To znamená, že ne. Ty protichůdný názory. To znamená, že příznivci nějakého názoru se někde sejdou a okamžitě jsou tam i odpůrci, aby se konfrontovali. To je pravda. Já si myslím, že tohle je jako velká, že to je velmi hloupý, tenhle konfrontační způsob. Protože ať ukážou jedny svůj názor, někdy nějak, ať ho ukážou druhý, někdy nějak. Evropský unie. A otázka, nebo váš názor, Evropská unie. Já se k tomu moc nechci vyjadřovat. Chci mít možnost dělat to, co dělám. To znamená, tam vidím velkou šanci. Jo? Chci se pohybovat ve sférách, ve kterých se pohybuju, protože to vidím smysluplný. A nechci suplovat politiky. Když se mě ptáte na Evropskou unii, moc se o tom bavit nechci. Já nejsem velký přítel Evropské unie z mnoha důvodů. To nejsme dva teda. Ale zase nechci se řadit ke klasickým odpůrcům Evropské unie, aniž bych měl řešení. Přesně tak. Protože flusnout na to je to jako nejjednodušší. Těch věcí, které mě na tom vadějí, je opravdu hodně. Jo? Ale jak říkám, je dobrý hledat nějaké asi konstruktivní řešení. Já tam moje zraky teďka nesměřují. Moje zraky směřují k tomu. Ono se to k tomu. Já tomu rozumím, jo, ale ono se to k tomu trošku váže, protože a souhlasím naprosto s tím, že nedá se udělat krok, že teď přijdu a řeknu a zítra vystoupíme z Evropské unie, protože zítra tady bude stát x lidí, kteří budou říkat zase neteče nám voda, nejedou továrny, protože jsou zavřené hranice. A co s tím uděláš? A já řeknu, já nevím, to nejde. Tak. Musí to být nastavený tak, aby jsme věděli ty kroky, aby jsme měli připravený varianty, aby jsme věděli, že na tom nebudeme hůř, než jsme tady. Říkáte velmi dobře jednu věc. Přineste návrh, jak dál, no a pak si lidi můžou vybrat. Jo? Ale to odborníci, přesně tak. Když se mě teďka zeptáte, vadí vám Evropská unie? Já řeknu, ano, z mnoha důvodů mi vadí. Jo? Vadí vám členství v Evropské unii? Na to můžu říct, no, já bych rád teda potřeboval nejdřív vědět, co by znamenalo nečlenství, protože na to mám málo informací. Já můžu odpovídat intuitivně, ale to dělá 90% lidí dneska. Nechci se zradit k tím, který odpovídá intuitivně. To jsem dělal celou dobu jako umělec, tak můj názor je známý na tohleto. Jo? Ale dokud nebudu vědět vizi, ke který bych se opravdu rád přiklonil, tak já nechci bojovat proti něčemu. Já chci bojovat pro něco. Jo? Tuhle cestu jsem si vybral. Protože pro budoucnost. No ano, vemte si, moje osobnost a moje impulzivnost ta impulzivita je bezbřehá, ta je veliká. To znamená, jestliže bych se chopil nějakého tématu, věci dělám 110%, prostě to by ani nebylo v pořádku, protože pak by spoustu lidí to mohlo špatně pochopit a já nechci, aby kvůli mý energii, kvůli mýmu slovu a mýmu zapálení někde hořely baráky. Jo? A šlo to mě na vrub. Jo? To opravdu nechci. Tím pádem je daleko. Vybral jsem si cestu, která se jmenuje, neříkám ne tomuto, hledám, čemu řeknu ano. Jo? Ale to už bych byl rád, to bylo pořádný. Takže tak mi se líbí energie, samozřejmě v tom musí být. Protože pokud někdo nedělá věci na 100%, 200%, 300%, 500%, tak to nemá smysl. Teď pomalečku scháním po světě Arice, takže to je můj úkol. Dobře, jenom se ptát, není tady náhodou nějaký Aries, prosím vás, ne ten Hitlerův. Já jsem Černoch. No, ty jsi Černoch? Ježišmarja, vy jste Černoch, co mluvám. Ale to vám nebrání k tomu volat do regionu, kde je válka, jestli tam nemáme náhodou kolegu Arice, a když se vás někdo zeptá, co to je to arijství, tak je to péče o duši.
protože tisíce let je to péče o duši, je to kulturní národ, řekněme, který má společný slovo bratr, brodal, brůdr, brother, prostě je to něco, na čem se dá, kde se dá hledat spojení, abych já mohl přijít do Afghánistánu a říct dobrý den. My k sobě vlastně tak trošku, jako my patříme, my jsme vymysleli smlouvu, je to 14 hodnot, pojďme zkusit moudře, pojďme být stateční, to je takový 14 dohod, návrhů a rýců, není tam nic o plynování, není tam nic o jiných, není tam nic, co je destrukce. A nebojíte se? Nebojíte se toho, že někdo přijde a řekne Ariana nebo Arici, no, že to okamžitě bude spojováno s tím, co už tady bylo v Německu? No to je právě, to je, samozřejmě to je problém, to je velký problém. Akorát, když to vezmete kolem a kolem, tak Hitler a jeho doba, co si poskvrnila, jo? Já vám dám příklad. Je dívka, sama o sobě nevinná, a přijde násilník a znásilní jí. Ta dívka, ta nevinná dívka, to je Arijství nebo Runy, a ten násilník, to je Hitler, jo? A vy teďka mluvíte trošku a nebojíte se, že budou říkat o té znásilní holze, že to je kurva špinavá, tak já říkám, no jako ano, ale bohužel je to boj o slovo a je tady boj o pojem a je tady boj o pravdu, takže ne, znásilněná dívka rozhodně není kurva špinavá, kurva špinavá je ten, co ji znásilnil, toho já odmítám, tak, ale tu dívku, ta dívka je čistá a má dlouholetou tradici. A v době, kdy ostatní lezli po stromech, tak se tam řešili, to je tisíce let zpátky, práva žen, hodnoty, duše a takovéto věci. Takže mnohde na planetě, kdyby se ty věci vrátily o tisíce let zpátky, tak bychom se divili, že by to vypadalo jako, že to někam poskočilo dopředu v vnímání třeba lidských hodnot. Takže Arijci, to je o hodnotách, Arijci, to je o indoevropských národech. Hitler podle mých znalostí propagoval jenom jednu část Arijců, nordickou rasu, která měla vládnout světu. To mě nezajímá. Mě zajímá návrat zpět skrz buddhismus, skrz rigvédy, až k té podstatě, a to se jmenuje péče o duši. Každým dnem pečuj o duši. Sil líní, makej, bude to pěkný. A tak dále, a tak dále. Tak si souhlasím. Mně se hodnoty líbí. No, tak ptejme moudrých. A když už vyprovokujete, nebo kdokoliv jiný, diskuzi o árijství, tak proč nevyprovokovat hlavně diskuzi o těch hodnotách, o tom, co to jsou ty hodnoty a jak k ním můžeme směřovat. Ale těch 14 pozitivních hodnot, který nabízí, a navíc já nenabízím arijství Čechům, i když Češi jsou taky arijci, protože jsou Slovani, Keltové, Germáni, Iránci, to jsou Tadžikové, to jsou všechno arijci, jo. Takže my jsme automaticky arijci, ale tady to nikomu necpu. Ale tam je to klíčem ke sjednocování lidí. To znamená, vemte si, že tam dlouhou dobu probíhají boje. Probíhají boje mezi severem a jihem. A nebo nepřátelství, řekněme. To nepřátelství mezi severem a jihem blokuje rozhodnutí, které jsou prospěšné Afghánistánu. Jih, to jsou hrdí paštuni, sever, to jsou Tadžikové, to jsou Uzbeci, to je prostě partička, která nejsou paštuni. A teď to tam, teď se nedokázalo mezinárodní společenství najít konsenzus, aby se mohlo začít tam něco dělat, protože byly zablokovány ty dvě strany. Ale árijství je koncept, na kterých se obě ty strany shodly. To znamená, slyší na to, když jim řeknete ano, dobře, tak pojďte kousíček dál, vy jste Arijci a vy taky. A oni, no to ano, to jo. Tak v rámci tohoto došlo vlastně k ukončení 14-letého nepřátelství. To znamená, ten pojem tam spojuje. Tady rozděluje, proto já to netám sem. Jenom když se mě ptali, co tam děláš, říkám, no Arijce tam dělám. Jo? Tady by rozděloval. Ale chce-li někdo samozřejmě, i tak jsem k dispozici. Nicméně tam spojuje. Tady vyvolává jiskru a nenávist. Tam volá k pozitivním hodnotám. Tam volá k návratu kultury do této země. A takhle to je. Názor na českou politiku. A můžu se o tomto... Teďko, když odskočím.
A můžu to, tak já mám teďka zrovna na českou politiku svůj názor už dlouhodobě a teď mám ještě jakoby, co se týče právě těch afgánských pokusů, ještě jako ještě taky nějaký názor, tak já počkám ještě třeba měsíc, dva, jestli ty politici mě nějakým způsobem vyslyší a konečně se podívají třeba na reportáž z Hospodářských novin, kde ten novinář říká, ano, sešel se, ano, sešel, to jsem viděl, byl jsem u toho. Možná, až vymění experta, že zjistí, že premiér je premiér opravdu, že ten je ten. Takže nějakým způsobem zareagují a nebudou mi házet klacky pod nos, jak k tomu doteď, a já jim nebudu samozřejmě potom plivat do obličeje, protože já potřebuju ne politika, ale já potřebuju tu funkci. Já bych potřeboval ministra zahraničí, toho pána. Mně jedno, kdo tam je. Jo, takže teďka tam nechci nic házet nahoru, problémů je sami dost. Už to slovo politik samo o sobě na mě působí nedůvěryhodně. Mám tam pár dlouholetých přátel, ale to jsou mý osobní přátelé ještě před politikou a jsem velmi opatrný na to, protože z politiky zatím nikdy nic dobrýho pro to, abych si opravil názor, jako nevzešlo. Tak já v tomhle tom s váma, Dane, úplně jako souhlasit nebudu, protože budu mluvit za sebe, šel jsem do toho fakt naplno, šel jsem do toho proto, abych něco udělal a něco změnil k dobrýmu. A to historicky, nevycházel jsem z toho, jsem se rozhodl, že půjdu do politiky, protože měl jsem předtím práci, která byla krásná, kdy člověk vylez z kokpitu, všichni se s ním chtěli fotit, ale šel jsem do toho kvůli tomu, že jsem sám zažil na sobě, na svý dceři, která se narodila s vrozenou vadou a kdy se na ní ten stát úplně vykašlal, úplně. Zažil jsem to s mámou, která měla minimální důchod a která vždycky říkala, nezapomeň na nás, na obyčejný lidi. Já jsem říkal, já jsem taky obyčejný člověk. Takže v tomhletom směru to, dobře, nevím, jaký máte teda vy názor nebo jaký máte zkušenosti s politikou, ale budu to brát teď na sebe, že do toho fakt jdu naplno, abych lidem pomáhal. A ono to v té sněmovně není jenom třeba o tom, že mačkáte tlačítko, ale jsou to výbory. Pracujete tam i právě na té bezpečnostní politice v rámci Evropy. Jezdíte za lidma, pomáháte jim, exekuce řešíme. Teď jsme bojovali, aby se nevyplácelo 43 miliard korun jen tak ročně. Až na bilion korun to jde za ta léta v rámci obnovitelných zdrojů, kdy už opravdu i Evropská unie říká, hele, to už jako je fakt hodně peněz, co tady jako chcete, navíc to je protizákonný, takže vládu to vůbec nezajímá. Chtěli jsme to řešit, řekli, dělejte si, co chcete. Vládu vypadá, nezajímá víc věcí, které by nezajímá, mohli zajímat. No? Ale to je přesně o tom... Oni se jíbá vláda a ty lidi moc nezajímají, proto třeba tady je... Jako, jo, jsou třeba věci, kdyby politik mohl udělat docela dost. Jo. Já dávám příklad. Byl jsem na Moldavě, kde byli úplně zoufalí lidi, že jim se stěhovávají Němci za baráky, za záda už, problémový uprchlíky. Jo? Široko daleko mešita nikde, no a jednoho dne bude v Teplicích. To znamená, že poměrně blízko té Moldavě. A teď, jede tam zpěvák, je fakt, že tam byl jeden poslanec ještě, takže to musím taky pochovat, že tam aspoň přijel poslanec. Boxer, nebo je Fulina tam byl, ale aspoň tam byl, ale ty lidi se cejtějí, jako když se na ně všichni vykašlali, jim se to přímo děje za zádama, bezpečnostní situace samozřejmě se tím může výrazně zhoršit, ale nikdo s těma lidma se nebaví, nikdo to podle nich, podle těch lidí neřeší, jo, já si myslím, že jeden z úkolů politiků by měl být, aby lidi, který někde bydlí a cítí se ohrožený, prostě měli pocit, že se o ně někdo postará, protože oni ty daně platí, do práce chodí, my všechno děláme správně a ten stát na nás stejně sere. Jo? Takže bude dobrý, když tam bude někdo takovýhle, já si na vás asi posvítím. Co děláte? Posvíťte. Je to pravda a tady je třeba v rámci vy si tohohle... taky na mě posvíjte, co já si taky na vás posvítím. No? Ne, nebojte a pořádně. Se, ale to jsou přesně ty věci. Teď jsem byl minulej týden na debatě v Benešově s lidma a v Benešově se má stavět azylový centrum. Nikdo to tam neví, nebo neví, ví se to, ale tak jako jenom z nějakých takových útržkovitých zpráv. Teď ty lidi říkají, je to pravda, není to pravda, my to tady nechcem, protože víme, jak to vypadá. A já jsem to viděl jsem to v Rakousku, kde se prostě otevře brána a všichni ty kluci
vyběhnou ven a běhají po městě a dělají si, co chtějí. A ty lidi říkají, my to tady nechcem. Já jsem říkal, já půjdu na úřad a budu se ptát a budu interpelovat ministra a budu říkat, jak to, že to tady chcete stavět. Protože to jsou takový ty tajný kroky, který dělá vláda a to se mi třeba nelíbí. Ať se o tom ty lidi rozhodnou, ať se udělá třeba referendum. Ale nějakým způsobem v tomhle směru, a to je to samý, v rámci té mešity, protože jestli... Já jsem o tomhle tom napsal muzikál Krysař před... Zákona, pokud žádá církev nebo náboženství o přiznání druhého stupně, tedy výhod, že můžou vstupovat do armády, můžou vstupovat do věznic, do škol, tak aby tam byla pojistka, že k tomu musí dát své vyjádření tajná služba, vojenské zpravodajství, policie, která ví, jestli to náboženství, a je úplně jedno, o jakém náboženství se teď bavíme, jestli je bezpečnostním rizikem pro Českou republiku nebo není. Hotspoty nebo detenční azylová zařízení mimo schengenský prostor. V Austrálii to funguje. Je to o smlouvě s tím státem, protože ve chvíli, kdy my dáváme Turecku teď už 5 miliard, Turecko je časovaná bomba. Mm-hmm. Časovaná bomba je Turecko, ano. A v případě, že bychom podobné peníze dali do těchto zemí, tak si myslím, že za ty peníze, které chce Turecko, tak bychom tam udělali 20 center, pomohli bychom tam obrovské řadě lidí, milionům lidí. Tak. Mělo by to funkčnost. Takže tady krok, který dělá Evropská unie v rámci toho, že se snaží domluvit s Tureckem, kde je 80 milionů muslimů, kteří ve chvíli, kdy bude bezvízový styk, tak vlastně mají bránu do Evropy, kdy se to tam celé sesype v regionu jako takovém. Navíc zaznělo to tady taky, že Turecko zvesela obchoduje s Islámským státem, celá nepokrytě. Člen NATO obchoduje vlastně s naším nepřítelem dnes, protože Islámský stát, ačkoliv není, tak nám vyhlásil válku a tak dále. To jsou ale už jako věci, které ten základ je v tom, že my vlastně podporujeme a budeme dávat daleko víc peněz a víc, víc a víc peněz, protože to neskončí na 5 miliardách, za chvíli budou chtít 7, 10. Tak přesně, pak nám upustí 1, 2, 3 a řeknou, musí teda platit víc, přesně jinak tak. To tady nestíháme. Je to prostě všecko, je to křehký, no, ale ono to stejně nabere nějaký směr. Já říkám... Bohužel může být ten směr trošku jiný, než bychom si představovali. Ano, ano, to může, no. Takže to není neschoda v rámci toho. Mě to zajímalo a chtěl jsem to slyšet od vás, protože těch informací je spousta. A... Za sebe ještě řeknu jednu věc, co mě velmi překvapilo. Tady máme nějaký experty, a který zřejmě pracují pro vládu. A jestliže expert vidí ministra vnitra, šéfa, velitele vzdušných sil Afghánistánu, prezidenta, jestliže vidí důležitý politiky, šéfy klanů, šéfa islámské strany, to je 10 osobností, ke kterým se vůbec nejde dostat v Afghánistánu. Jestliže tenhle ten expert to vidí a řekne vládě, že to jsou nějaký ministři pro vesmír, tak tam asi už je někde něco špatně. Jo? Podle mého předpokladu... Tam je hodně špatně. Podle mého předpokladu, Landa Blázen něco plká, ale vytvořil ohňostroj, na který by se minimálně měly tajné služby nebo vláda prostě podívat, co to plká ten Landa. Jo? To už jako přehání tohle. A to jsem chtěl, aby se pak podívali i na ten Facebook a najednou, hele, on fakt neplká. No, ale ono se to... Oni se podívali a napsali, to jsou nějaký ministři pro vesmír. A to mě překvapilo. Pak jsme sebou vzali novináře, který je z Hospodářských novin, to znamená spíš jakoby... ne národovci Landovi úplně nakloněné hnízdo a přesto novinář byl velmi překvapen, protože seděl u toho, když jsem s afgánským ministrem vnitra řešil, jestli je možné ověřovat pas, jestli je falešný, anebo jestli není falešný, protože potom by to bylo jednodušší. Někdo se prokáže v Německu nebo kdekoliv falešným pasem, a my zjistíme, prosím vás, není ten pas falešný? No, pas je falešný, to znamená, může to být radikál. A najednou třeba Afgánci řeknou, ale to je známý radikál toto. To není tedy ten, kdo to má být, to je někdo úplně jiný. A v rámci aspoň vyhledávání těch nebezpečnějších by se to třeba dalo zjednodušit, že by třeba bylo kam zavolat. Jo? A já jenom se snažím, já mám ještě tam jakoby jiný nabídky, protože mě zajímá, s českými podnikateli pomoc jim v rozvoji.
Oni, jak říkám, oni budou mít sami svých prostředků dost, jenom je potřeba pomoct tím, aby se k těm prostředkům dostali. To znamená technologie, to znamená možné investice a oni se prostě vybrali Českou republiku jako předmostí, což se mi zdá neuvěřitelné minimálně v tom, že význam České republiky v tomto válečném regionu může dost zásadně stoupnout, všimne-li si to ovšem někdo. Jo. Tam jenom v rámci předávání těch zpráv s pasama, já si myslím, že vláda má dneska asi másla dost na své hlavě díky tomu, co se dělo. A my navíc s vládou máme spoustu negativních zkušeností právě v rámci toho, že pan premiér neustále říká, že se nic neděje, že všechno je v pořádku, že nám nic nehrozí. A pokud někdo stojí a říká, ale my se nedíváme na půl roku dopředu, na rok dopředu, na 5, na 10 let, my se musíme dívat na 50 let a dál, protože to, co děláme, tak děláme pro naše děti, pro budoucnost. A ve chvíli, kdy slyším, nic se neděje a vím, že se to může změnit během hodin, tak říkám, to je špatně. To je špatný premiér. Zatajuje informace. Já to samý, to je to samý s váma. Moc se nevyznám v ekonomice, teda, ale my se tváříme, jako když jako máme vlastně dost, my jsme ty bohatí Evropani, ale přitom my si furt půjčujeme prachy každý rok. Jo? Každý rok si půjčujeme peníze. A víc a víc a víc a víc. A hrajeme hrozný haury. A já jako mě zajímá, a vycházíme z toho, že nám vždycky někdo nějak půjčí, a na druhé straně země koule nemají co žrát. A teď si zeptám, a co když nám jednoho dne nepůjčí? Jako? To ty podmínky k životu tady budou úplně jiný. A je zajímavý, už v antice, už v těch antických výpiskách vidíte, jak, že lidi se v období míru a v období, dejme tomu, dostatku, to znamená dostatek je, že nemáte hlad, máte vodu a máte základní prostředky, chovají naprosto jinak než v dobách nedostatku. To znamená, my vycházíme do budoucna v s nějakýma jakoby propočtama, jak se ty lidi tak asi chovají a furt máme ten blahobytný dostatek. Jo? No ale až nebude, to může být opravdu velký problém. A takhle málo kdo uvažuje a to jsou ty dlouhodobé uvažování. Co udělám, když tady budu mít, já nevím, 500 tisíc muslimů někde, ty nebudou mít co jíst a budou mít tady a budou nově příchozí s určitou zahořklostí ještě, že ti zlí Evropané vlastně rozbili celý země a pak tady mám druhý a to už může jako nastavit. Tak ty lidi problém. Přicházejí, za prvé jsou zahořklí, za druhý se pak schromažďou do nějakých komunit, nechci říkat do věd, ale do protože komunit. Než se naučí jazyk, tak do té doby tak už bude ta komunita fungovat tak dokonale, že už uzavřeně. Nebude důvod, ano, přesně tak, že se tam radikalizují. A pak samozřejmě ta frustrace, která v nich bude, tak půjde ven. A to je to, co já osobně nechci. Přestože je ještě pořád relativně blahobyt na západě, tak přesto se prostě spoustu těch lidí integrovat nepodařilo. My tady bojujeme s integrací Romů. Je to dlouhodobý problém a tak nějak se s tím jako pereme. No to chci vědět, když sem naběhne prostě jako velká skupina lidí úplně odinut, jak ty se budou začlenit do společnosti. Navíc někdo správně řekl, proč by se začlenil do společnosti? Oni mají právo na svou kulturu. Jaký začlenování? To je urážka. No to už je úplně absurdní. A už ustupujeme. A pak jsou tady právě ty různé organizace, které chodí a říkají, ale my k ním musíme být hodný a my jim musíme pomáhat. Tak nemusíme, možná nejlepší je juknout nemusí... se, kdo ty organizace platí. Možná Evropská unie je platí, ale my nemusíme nic, my za ně nejsme zodpovědní. My v této chvíli jsme zodpovědní za svoji kulturu a za své občany, když budu brát Českou republiku jako takovou. To je naše zodpovědnost. A jestliže můžeme pomoct někomu jinému, tak mu pomožme. Ale nemůže to být na úkor lidí, kteří žijou v České republice, v Německu, po Evropě, jako takové. Protože, a to je pravda, my jsme v rámci možná říše římské, nebo která začala dojíždět na to, že tam už se jedlo v leže a řešili, kdo má kolik frček a kdo je vlastně na tom víc. Ačkoliv věděli, že přicházejí lidi, kteří nemají co ztratit. Germáni. Kteří nebyli ovlivněni těma zabaleni do toho pseudohumanismu a do toho všeho, tak nakonec tu říši porazili.
A to je věc, která se může stát, samozřejmě budeme doufat a budeme dělat všechno pro to, aby se nestala tady u nás. Nebo ty lidi, jsou na krizovej, na život v těžkých podmínkách jsou o mnoho lépe připraveni a vybaveni než my. Stačí vypnout internet, teplou vodu, zavřít samoobsluhy. To jim taky bude vadit, protože oni taky pořád... No dobře, ale jsou schopní přežít bez toho. To jako je pravda, to je pak druhá věc, že když člověk vidí ty lidi, kteří přicházejí, já nevím, jak vy, Dané, ale já osobně teda, pokud by se u mě v zemi válčilo, tak nenechám tam rodinu a nepůjdu někam do Evropy oblečený do Tommy Hilfigera celého. Hele, ale tenhle to je jasný. Krásný ani, telefon to, že a podobně. To, že sem přichází drtivá většina mladých borců, kteří jsou organizovaní pěkně v šiku, jdou, to je jasný, že těch rodin je minimum. Jo? Dál není jasný, odkud ti lidi přicházejí. Tohle všechno je jasný, že to není jasný. Takže vlastně my tady plkáme jako vlastně chvilku už dozad zbytečně, protože co víme, na čem se my dva shodneme, je potřeba zabezpečit hranice. Ano. Je potřeba se zeptat člověka, který přichází k nám do země, proč přicházíš, s čím přicházíš. Co je zač? Proč přicházíš, s čím přicházíš a sily ochoten přijmout naše pravidla, naše podmínky k životu. Na tom jsme se taky shodli. Dál jsme se shodli na tom, že je dobrý větší shromaždiště takovýchto lidí mít mimo Českou republiku. Jo? Je to bezpečnější, protože prostě jsme ve válce s radikálním islámem, to je celé evidentní, jestli se ještě nevšim, tak si snad brzo všimne. A druhá věc je, na který si možná si nevšimne, a druhá věc je, no ono, až to bude jeho dcera pak v Kolíně, tak to potom bude jiný. Ten Kolín je daleko, ale pak přijde uplakaná domů a tu dobře, už tak bude... Dobře, já vím, ale tady se asi taky shodneme, že my nechceme, aby se stalo to, co se stalo v Kolíně. Je to tak? Nechcem. No to v žádném případě nechcem. V žádném případě. A já si myslím, to už potom ty emoce totiž můžou panout tak hodně, ano. Že už to je pak já si myslím, že zrovna vy jste chlap, člověk a že to cítíme stejně. Že kdyby tam byla jsem táta. Vaše dcera nebo moje dcera, tak prostě jdu a normálně to řeším velmi radikálně. Není kdyby. Ani se o kdyby nemavme. Radši. Prostě buďme rádi, že to nejsou naše dcery. Doufejme, že v Německu si na to dají pozor, aby žádný dcery už takhle nechodili domů. A doufejme, že si dají pozor i na to, aby těm dcerám neříkali, že nemají nosit krátký sukně. Protože já potom ani nechci se bavit o tom, jak bych reagoval já, kdybych to měl u nás doma, kdyby na hlavním nádraží tohle bylo běžný. Takže o tom se ani nechci bavit. Proto tady vlastně i trošku sedíme, aby tohle to nebylo. Vy to děláte v politice, já to dělám v kultuře, ve sportu a ve vědě, pokouším se tam, protože to je to hlavní, co jim nabízíme a na co si mě v podstatě i objednali. Sport, kultura a věda. Mimo jiné, já myslím, že je zázrak, že v rámci Islámské republiky dovolej Čechovi a jeho partičce působit na mládež v těchto těch třech oblastech. To je zázrak. Nevím, jak se vám to povedlo, ale povedlo. Hele, jsou si silně vědomi toho, že jsou Arabci a že nejsou Arabové a chtějí to taky říct světu. Jo? Můžu se ještě zeptat na jednu otázku, která jako by mě zajímala. Váš názor. Čtyři otázky. Dobře, tak dobrý, tak. S Romama, tak tam to je asi jasný. Sociální systém, neříkejme politika, ale systém sociální, který je dnes zneužíván a opravdu velmi zneužíván, protože chceme spravedlivý sociální systém. Tak, aby dostávali ty peníze lidi, kteří je potřebují. Mm-hmm. Ale to je dneska tak velký problém i v rámci celé Evropské unie, mm-hmm. že velmi složitě řešitelný. Protože ve chvíli, kdy řekneme ne, ty nemáš právo na ty peníze, ty nemáš právo na to, aby si přijížděl pro 90 000 měsíčně, aby si vyhrožoval těm lidem na úřadech, že když ti to nedá, takže si počká venku, až poje večer domů. A v zápětí na to přijde kritika. Ať už je to z Británie, ať je to z Německa, ať je to z Evropy, že to
a tak dále. Lidi kolikrát neví, jako jestli když jste udělal určitou akci a teď říkali, a proč to udělal, proč přišel s tím kohoutem na předávání Zlatého Slavíka, tak je to Dan Landa nebo není. Hele, je to vlastně, úplně jedno. Pak přicházejí, já jako nejsem moderátor, já se jenom ptám teďkon, pak přicházejí zprávy, které říkají, Dan Landa byl v Afghánistánu a tam se sešel s premiérem. No, ty si dělají srandu ze mě. A najednou přijdou lidi a říkají, to je blábol, vlastně, jak by se mohl Dan Landa sejít s premiérem. Takže proto se ptám, že samozřejmě cokoliv se udělá pro český stát nebo pro český lidi, příležitosti, je to i ochrana, že tady si myslím, že se shodujeme v rámci toho, že když se to bude řešit tam, když se těm lidem pomůže tam a budou tam i ty hotspoty nebo budou tam ta azylová centra, detenční zařízení, tak to pomáhá českým lidem. Protože pak těch lidí, a nejenom českým lidem, ale i celé Evropě a naší vlastní kultuře. Protože tady se teď fakt bavíme o určité invazi, která přichází. Ještě bych chtěl říct, že Afghánistán například, invaze z Afghánistánu, co se týče České republiky, tak se nedá vůbec říct, že by někdo z Afghánistánu sem dělal invazi. Jo? To je to, tohle to, co dělám, to je prevence té invaze. Jo? Invaze může přijít nějaká, ale v rámci České republiky se žádná invaze z Afghánistánu nekoná. Ale může z toho regionu, v případě, že se to ponechá ladem, jít do budoucna gigantické nebezpečí. Tak to vidíme na Sýrii dneska. Tak, takhle bych to pojmenoval. To, co se stalo v Sýrii, v případě, že jim nepomůžeme s mírem, s bojem proti radikálům v různých podobách, může to být i na kulturní fronta, vědecká fronta, může to být sportovní fronta, to jsou taky fronty, jo? Protože i zase druhá strana využívá tyhle ty kanály. Takže jenom chci říct, že když to necháme být, tak ten region může se proměnit opravdu ve vele problém i pro nás, jo? Tak proto to nechci nechat být. Ty jiný země, ty já neřeším, na to nejsem kompetentní. Sýrie, Líbie. Ale tam, ale taky tam odsud třeba dneska chodí ty lidi. Za mnou nepřišli Araby a neřekli pomožte nám. Jo? Za mnou nikdo z Arabů nepřišel a ani nikoho neznám. Tyhle lidi se na mě obrátili a já jim mám co nabídnout. Arabům bych teď neměl co nabídnout, prostě jsem jenom hudebník, nejsem světostátní. Ale chci říct teď, že takováhle teorie hotspot, když pak projde, že hotspot, tedy tábor nebo stanoviště, kde ty uprchlíci můžou být v rámci nějakého komfortu většího nebo menšího, to se stejně by mělo postavit. Tak proč to nepostavit někde, kde je potřeba pracovní sílu? Jako teoreticky to možný je, jak je to prakticky možný, to musíme s odborníkama. A samozřejmě, ještě bych se vrátil k tomu, že mi nikdo nevěří. Já chápu, že nejsem věrohodný pro občany České republiky. To znamená, je to žito, není to žito, je to blázen, není to blázen. To mě vůbec nevadí, to patří k nějakému konceptu, ale předpokládal jsem, že stát, tedy ministerstva a jeho složky a orgány disponují prostředkama k tomu, aby si to zjistili. Takže je spoustu věcí, které nemůžu takhle plkat do novin, jenom něco. Já jsem těma tiskovkama a těm vším chtěl zvířit prach jenom, protože jsem šokující formou řekl, jak k něčemu došlo. Ale vůbec jsem neřekl, k čemu došlo. To je ještě daleko víc šokující. No a ta šokující forma měla příslušné orgány trošičku hnout, aby se na mě posvítili, aby teda zjistili, jestli lžu nebo nelžu. No ono se to nějak úplně nestalo, přestože jsem odborník na extremismus jakýsi, se podívá na můj Facebook a musí vidět jednání s premiérem. Tam je fotografie, to není problém, je to u něj doma a je vidět, že to je premiér Afghánistánu, doktor Abdullah, že tam je napsaný, jo. Pak je další fotografie na mém Facebooku a to je ministr vnitra. Jo, to též. Je z toho, samozřejmě, ze všeho máme videozáznam, to znamená veškeré moje cesty do Afghánistánu, včetně těch hovorů, co tam řešíme, to je zdokumentovaný, to klidně, jestli budete chtít, ale budete rozumný, pak nakládat s těmi informacema, tak můžeme potom jet a já vám ty videa pustím. To znamená rozumně nakládat.
No to si uvidíte sám. Uvidíte, co se tam řeší a podle toho si s tím nakládejte. Jo? Akorát jsou informace, já bych ještě se rád dožil dalšího jara třeba. Je to, pohybujete se ve váleční zóně, no. Já vím, já se omlouvám, jo. Já vás teda, Dané, jako neberu jako blázna. To první řadě, protože samozřejmě ty informace si nějakým způsobem zjišťuju a načerpávám. Hmm. Lehce videa jsem neviděl teda, to je pravda, ale v jaký formě se dožil rána? Co to znamená? Podíváme se na ty videa a schválně, kolik si to necháte pro sebe z těch videí a kolik toho začnete, začnete říkat veřejně. To nechám plně na vás. Beru zpátky, ukážu si videa s panem premiérem, s panem velitelem vzdušných sil. I když jsem soukromá osoba, zastupuji nějakou nadaci, tak prostě já nechci všechno hlásit veřejnosti. Nadace Aria Bojohemom. A to je? To je nadace. Dostáváme se k druhé části, ano, nadace. Ano, nadace, to je celý ty moje aktivity jsou mimo jiné proto, aby jsme ukázali, že nadace Aria Bojohemom má tedy, ano, tak, že má zelenou od všech důležitých vládců Afghánistánu v protilehlých sférách. To znamená i tady, i tady, i tady, i tady. Jestli vládne v Afghánistánu, co se týče rodů, klanů a politiků, schoda, tak je to na možnostech nadace Aria. Tak, tohle jsme tam vyřídili. Teď nás čekají další kroky. Nadace nejsou úplně funkční systém. No dobře, tak evropské, protože jsme svědky toho, co se děje dnes. Dnes jsou nadace dotovány z obrovských peněz. Nikdo neví, co dělá ta nadace. Tohle je mně jedno. Kam jdou ty peníze? No, já vám, kam jdou, to se ptejte jiných, to mě vůbec nezajímá. Já mám spoustu přátel v Afghánistánu. To znamená, dojedu do Panšíru a zeptám se, proč odcházejí lidé tady? A on říká, že naši studenti spí na zemi. Říkám, výborně, co můžu já udělat, aby bylo těm studentům líp? Potřebuju postel, stolek, skříň. No tak vemu svý peníze, vykrákaný do mikrofonu, zatím teď, a vemu je a koupím jim za 600 000 postele. Když někdo řekne, a co děláš pro Čechy? Taky dost. A za víc. Ale to je moje věc. Tak jen tak, to jsme si tak vyřídili tady. Takže i pro Čechy dělám dost, ale nemusím to troubit. Takže dám vám příklad, vemu ze svých zdaněných peněz 600 tisíc, abych nemusel se nikoho na nic ptát, a koupím jim postele, skřínky a vybavení, aby prostě nemuseli žít na zemi. Jo? Je to, řeknete si, kravina, ale pro ně ne. Není. To znamená, vy jim děláte snesitelný životní prostředí tam. A když tam, ještě chci jenom říct, když tam pak přijedete, tak oni vás mají za to opravdu rádi. Oni si toho totiž opravdu váží. To je vám, že nebude si kupuje postele, aby nespal na zemi. Jo? A když najednou má postel, když najednou má pocit, že se o něj někdo stará, že mu někdo pomáhá, mimo jiné, ten klíč mých úspěchů je proto, že tady spoustu Afgánců studovalo za bolševika. A dneska jsou tam na vysokých funkcích ty lidi. Mluví česky, takže já můžu přijít a říct mu nazdar, Fando. Fanda není, ale nazdar, já nevím ty kdo. A on rozumí česky. To znamená, to je veliká výhoda. Jo? Další nepodstatnou věcí je, že Afghánistán je v rámci budoucnosti, v případě, že Afghánistán neovládne zlo, opravdový, tak je to jedna z nejbohatších zemí na světě. Co se týče surovin do budoucna, tak to může být pro Českou republiku neuvěřitelně výhodný strategický partner na dlouhou dobu dopředu. Viz měli například české trolejbusy. Jo? Měli spoustu věcí od Čechů. Já vím, já se omlouvám. Takže by je měli znova třeba. A kdo z toho bude mít prospěch? Češi. Ano. A to jo, se tam snažím ale dělat. No. To je věc, já jsem říkal, my jako nejsme v tomhletom směru v opozici. No. No šermujete tady na mě. Ne, no nešermuju. Já se jenom snažím jako do toho proniknout, protože říkám, jenom Úsvit dával dohromady sbírku pro syrskou nemocnici. Úsvit, když řeknete Úsvit, mě to úplně vyděsí, protože to mě,
Úsvit není na vidíš. Konvička Okamura, to je prostě skupina, která mě tam děsí. Úsvit nemá s Okamurou nic společného, protože Okamura chtěl z Úsvitu vykrát 50 milionů. Takže vymyslel si půjč, aby se k těm penězům dostal, nepovedlo se mu to. Takže Okamura není Úsvit. To je jedna věc. Konvička je blok proti islámu, se kterým Úsvit spolupracuje, to je pravda, ale já zastávám jednu věc. Já se teda omlouvám, ale pan Konvička se do mě někde pustil, protože jsem přijel z Afghánistánu, tak jsem jako neuvěřitelně někde vysmál skrz to, že ať se naučím zpívat islámský, nějak, nevím, něco s Koránem. Vůbec nevím, Frej, kde bude tuhle tu drzost, jakoby mě nic, škrtáme pana Konvičku, nic. Já to řeším tam, to znamená, nemůžu a nechci se vymezovat proti islámu, když jezdím do Afgánské islámské republiky řešit nějaký problémy. Já jsem proti radikálním formám islámu. Já se budu vymezovat proti mešitám tady, protože nepotřebuju, aby stavili tady ano, další mešity. A to je rozhodně druhá věc. Jestliže si ty lidi věří tomu, ať si věří doma, ano, ať si tam dělají, co chtějí. Ačkoliv já osobně třeba nesouhlasím s jejich úplně chováním vůči ženám, a to si myslím teď ty radikální islamisté, kteří jsou, jako jsou lidé z Islámského státu a podobně. Mešita je způsob, jak do lidí prostě vpravovat něco, co je není kalé, co je nekalé. Ale něco, co není kalé, ale nechci islamizaci Evropy. My máme svoji kulturu. Tomu rozumím. Nechci, aby zde byli lidé, kteří říkají, ty nebudeš chodit se svým psem tady, protože my tady zrovna jsme a my jako ty psi jako nemáme moc rádi. Nechci halal tady, nebo nechci rituální porážky zvířat. Podobné věci. A to jsou kroky, které děláme. Proti tomuhle tomu se vymezujeme, proti radikálním formám, proti tomu, jestliže ano, věřte si tam, čemu chcete. Já když tam jedu, nebo když tam pojedeme, tak taky se budu chovat zdvořile vůči jejich náboženství. Nedovolím si vzít si trenky a jít do mešity, ano. Ale na druhé straně zase chci, aby oni respektovali naše zákony, naše životy, tradice. To naprosto chápu, naši historii. To naprosto chápu. V tom se taky jako shodujeme. Jo? Já jenom samozřejmě, jak říkám, jestliže to je jako s křesťanstvím trošku, jo? Dřív v podstatě nejhorší by bylo, když bylo dohromady církev a výkonná moc. Jo? To je ten průšvih. A vemte si, že, a to je celý ten problém v Afghánistánu teď například, že někdo, vys Taliban nebo islámský stát, chce, aby zákonem byl islám, Korán. To znamená, aby vládl Korán, aby byla vláda té knížky. A pak jsou tam muslimové, teď, který jsou do značné míry u moci i, který se brání tomuhle tomu, a ty chtějí, aby vládla vláda, ty chtějí, aby světské věci zůstaly věci světský, no a pak samozřejmě tady vedle toho náboženství, to je nějaká péče o duši nebo o cokoliv jiného, a to je věc jiná, ale oddělit stát a jeho fungování a právo hlavně od toho Koránu, to znamená, a to musíte tam za tím muslimem ale jít, jo? A ty muslimy dost výrazně odlišit, a oni jsou výrazně odlišení, že oni mezi sebou bojujou, jak to tak si můžeme přečíst v novinách i, jo? Takže jestliže chci se pustit do boje s radikálem, musím někde hledat spojence, který má hodnoty stejné jako já, to znamená, říká nám, náboženství jistě ano, ale rozhodně to nepatří do práva a do fungování státu a národa, jo? Souhlasím s tím. Já se teda jenom vrátím ještě k tomu Úsvitu, protože Úsvit předložil několik návrhů zákonů, které řeší právě tu problematiku tady. Ať už to byla novela o církvích, která nám byla schozena vládou, možná třeba ze stejných důvodů, jak vy jste říkal, že to nezaujalo vaše kroky vládu, tak možná i z tohoto důvodu. Přitom my jsme chtěli jediné, aby v rámci... A to, že lidi na ty demonstrace chodí a to, že lidi mluvějí, je dobře. To je jedno, jestli mluví řidič tramvaje, nebo vysokoškolský profesor, anebo já nevím kdo, protože to je jeho názor a je důležitý, že ho vyjadřuje. Protože každý když... má právo vyjádřit ano, svůj názor. No, ale hlavně, když to neudělá, no, tak bude rozhodnuto bez toho, aniž by on se k tomu nějakým způsobem vyjádřil. Takže zaplať pámu, že všichni na všech stranách vyjadřují svůj názor. Ovšem, co mě vadí, je
tak kriminalizace toho druhého názoru. To znamená v případě, že to jsou lidi, kteří se nekontrolovatní migrace z islámských států bojí, tak v podstatě už jsou maličko jakoby od té druhé skupiny kriminalizovaný. Jo? To se třeba mně nelíbí. Jo? Že je-li někdo vlastenec a má strach, anebo jenom má strach, už to je xenofob, ale to je do určitý míry přirozený. Jestliže mi sem přichází z válečné zóny a mimo jiné z válečné zóny, kde se Evropa dost podílela na rozhebání té země, tak jestli mi sem přichází lidi bez střechy nad hlavou a vidějí, jak stíhačky s některýma výsostnýma znakama evropských států jim ty bomby rozjebaly, teda ty domy rozbombardovaly, no tak samozřejmě, jestliže pak přicházejí do země, odkud ty stíhačky startovaly nebo jejich měly znaky, tak jako poděkovat asi nepůjdou. Jo? To je potřeba. Dobře, ale proč sem jdou teda? Proč sem jdou? To je otázka. Tak, to je otázka. A já rozhodně nemám pocit, že přijdou poděkovat. To znamená, ta rozzuřená část, která se ptá, kde teď máme naše domovy, ta prostě poděkovat podle mého názoru nejde. Jo? To určitě nejde a bylo to tady vidět. Navíc to je situace, která, nebo si tuto situaci vytváří i současná politika evropských států. Protože ve chvíli, kdy ty lidi vpustí a ještě ke všemu někteří politici, evropští politici řeknou, pojďte k nám, my vás vezmeme všechny, což udělala paní Merkelová. Tak, paní Merkelová, to je právě kapitola, myslím, že kapitola sama pro sebe skutečně. Ale to je člověk, který destabilizuje Evropu, protože on dá signál, ty lidi najednou si řeknou, ano, my jdeme, protože navíc ještě u těch band různých převaděčských, který tam jsou, tak dostávají informace o tom, že tady je všechno zdarma, baráky, holky, všechno tady dostanou. A to tak je. No já to vím, já to o tom bohužel nevím. Dneska na tom vydělává ta mafie víc než na uprchlíkách se vydělává víc než na drogách. Ukrutně. Mimo jiné, Turecko bere výpalný, regulérní, já bych to klidně nazval jako výpalný, jo. Takže to je další část, Turecko. Uprchlíky nepustíte, když nám to trošku ano, zaplatí. Teď už těj 5 miliard. Teď už těj 5 miliard. Už 5, bylo to 800 milionů, že jo? Byly to 3 miliardy, ty dostali a teď už těj 5 miliard. Od nás. No, od Evropy jako takový. To ještě a dobrý, to oni přitlačí, myslím, kluci. No přitlačí, hlavně se k tomu budou přidávat další státy, který říkají, od nás k vám jdou lidi do Evropy, tam se radikalizujou a vracejí se k nám, jsou radikální a my chceme, abyste nám to nějak kompenzovali, takže chceme další miliardy. Je to vydírání. V Africe čeká hodně lidí, kteří by klidně rádi do té Evropy šli a ty lidi nemají co ztratit. To znamená, ten rozdíl mezi tím Evropanem, který si bydlí v tom svém domečku, a tím, který přichází, ten člověk nemá co ztratit, protože všechno už ztratil. Ano. A co s tím? Jakým způsobem? To no je ta bych, otázka, jako na tom. Já bych ty hranice, zabezpečit hranice, ano. Zabezpečil bych hranici, udělal bych co nejvíc, ale já jsem nikdo. My jsme předložili zákon na to. Předložili jsme zákon na azylová centra v třetích zemích. Chceme zavřít hranice, nebo chránit hranice, ne zavřít, chránit hranice, dneska na to ty systémy jsou. Ne zavřít hranice, chránit si hranice, ano. Ano, chránit si hranice, protože stát, který si nechrání hranice, tak není státem. Je to drahý, ale když sem přijde milion lidí, tak to bude dražší. Tak to bude daleko dražší, aha. Přesně tak. To budeme platit i svobodou, podle mě. Přesně tak. Takže tady v tomhletom, já si myslím, že se tady shodujeme. Ale jste říkal, že nějaká oficiální místa. A to je třeba věc, která mě zajímá, protože jsem to tak jako zaslech, jak to běží občas někde nějaký článek. A pak na druhé straně prostě někdo přijde a řekne, tam Vanda tam s nikým nejednal. Tak jak to je? Jednal nebo nejednal? Protože beru tu vaši snahu teda jako snahu o to, aby se to řešilo v těch místech, odkud ty lidé přicházejí. Aby ano. Neměli důvod do té Evropy chodit. Přesně protože tak. To je, my teď v tuto chvíli tady v Evropě řešíme pouze následky. A chceme, aby jsme řešili příčinu, a to je, že ty lidé odcházejí z těch zemí, a to je jedno, jestli je to Afghánistán. Přitom Afghánistán, zrovna když bereme Afghánistán, Afghánistán je velmi bohatá země s obrovskou kulturní tradicí. Jo, to není to. Navíc lidi mají pocit, že to jsou, že Afghánistán je arabská země. Afghánistán rozhodně není arabská země. To, když byste řekl Afgáncovi, že je Arab, tak by se na vás moc zlobil. A co je Afgán? Afgánec, oni si říkají, to jsou Arici, to jsou Tadžikové, to jsou Paštuni, Uzbekové.
Historicky. Nebo teď? Ne, teď historicky. Ne, právě, že historicky. Kábul se dřív jmenoval Ariana, čtvrť v Kábulu Ariana, Írán, to je mimo jiné Arián, to znamená země Arijců, to jsou Arijci, to nejsou Araby. To je první věc, kterou je dobrý si říct. 100 let válčili s Arabama, než to pak prohráli, takže oni mají ještě tuhle tu hořkost jako v sobě, takže to je jiný lid a to Evropa příliš nerozlišuje a jeden z úkolů je, aby tohle jako začala rozlišovat, protože pak se s těma lidma úplně jinak pracuje. Jo? V Afghánistánu nemá arijství žádnou hitlerovskou konotaci, to znamená, a to je taky jediná cesta, kterou je možný je oslovit, protože to je o práci na duši. Je to o šlechetnosti, je to o hodnotách, je to o tom vytvářet to silný, pozitivní sám v sobě, nečekat, až mu někde spadne. Takže je to o aktivním přístupu k životu a je to dobrá vize i pro ně. Jo? Je to vize, která má ohromný potenciál. Vize, v tom regionu. Ale jaká vize? Vize čeho? Bavíme se o identitě. Ano, identita a bavíme se o lidech, kteří přicházejí. A bavíme se o lidech, kteří přicházejí třeba s radikálním islámem. Tak, představme si Afghánistán. To je teďka země, která hledá svou identitu po 30 letech války. Máte tam Taliban, ty nabízejí jednu identitu. To je radikální islamismus. Máte tam druhý nabízeče identity, ten se jmenuje Islámský stát, obě ty hnutí vám nemusím představovat. A proti tomu není žádná identita. V podstatě 30 let válek, proti tomu není žádná nabídka pro mladí lidi, pro miliony mladých lidí není žádná nabídka. Jo? A tahle ta arijská identita, hodnoty, obnova Afghánistánu v rámci lidství, lidských hodnot, tak to je protinávrh, to je protinabídka. Na kterou tam ale slyší, jo? Já jsem příznivcem těch řešení, jako ve smyslu toho, že těm lidem pomůžeme tam, nebo pomáháme v místě, odkud, kde jsou doma, odkud oni vlastně přicházejí a nechtějí podle něj přicházet, nebo nepřicházeli by, pokud by část lidí, samozřejmě, protože ta druhá část, tam je to navázáno na tu ekonomiku a na to, že tady dostávají sociální dávky zdarma, což vyžaduje to absolutně nebratelný, protože... Ne, absolutně nebratelný. Ty lidi, kteří přicházejí, mají mnohdy větší výhody než lidi, kteří žijou. To prostě... To není spravedlivý. Stále. Není to spravedlivý. Takže buď si pojďme říct, že nejsme demokracie, nemáme svobodu slova a nemáme sociální spravedlnost a pak je to v pořádku a zavřeme každýho, kdo z toho se vymyká, ale tahle ta hra taková, jako že to tak je a přitom to tak není. Není to fér. Já osobně si myslím, že to není fér hlavně vůči lidem tady, protože ve chvíli, kdy slyším o státním integračním programu, kde je za půl roku jazykový poradce zdarma, což samozřejmě, jestliže tady se někdo sem chce integrovat, tak určitě ano, ale nevěřím tomu, že za půl roku se naučí česky. Druhá věc je, dostane bydlení zdarma. Spoustu lidí, kteří přicházejí, nejsou gramotní. To znamená, nejdřív je musíme naučit číst a psát a tak dále, a tak dále, a tak dále. Já se bavím teďka o něco zatím. A věříte tomu, že se to povede? Na rovinu. Teď já jsem velice, v rámci integrace, já jsem velmi skeptický, ale už dlouhou dobu. Ale protože jsem chtěl být víc akční, tak už nechci mít žádný silný vyhlášení na toto téma. To znamená, jak říkám, považuji masy uprchlíků za bezpečnostní riziko. To je za A, to je první věc. Druhá věc je, jsou takcí, kteří nepřicházejí s dobrým úmyslem. Další věc je, každý stát by si měl nejdřív umět bránit svoji hranici, jo, chceli zůstat právním státem. A to jsou takové věci, které jsou pro mě nad slunce jasný. A dál už nechávám, už je spoustu osobností, které svolávají tu k tomu, tam k tomu, to znamená těch lidí, kteří o tom mluvějí, je spoustu a já už nechci o tom mluvit, ale chci se podílet na řešení, který je optimální, nebo který já považuji za optimální a to jsou ty cesty tam. Já s tím souhlasím, protože taky se snažíme hledat, nebo snažíme hledat řešení, protože o něčem mluvit a udělat si z toho téma bez řešení je úplně k ničemu a v rámci Evropy jeden třeba z problémů, který je, tak je
že nemáme společnou legislativu na řešení. Hranice Schengenu se mají teď hlídat v uvozovkách nějakou virtuální společnou pohraniční stráží, která by se měla začít řešit až polovině roku a která už teď naráží na problémy, protože Řecko, Itálie nepovolí vstup jiných vojáků na své území, takže tam to je už teď v této chvíli odsouzeno k záhubě. A jediná forma řešení, která je, tak je v první řadě umět si tedy tu hranici zajistit a pokud to nedokáže Schengen, tak to musíme udělat my. Sami, ano, přesně a tak. A druhá, pomáhat těm lidem v těch místech, odkud by přicházeli. Lidem pomáhat. V každém případě jsem proto, aby se pomáhal lidem, kteří to potřebují. Na druhou stranu, pomoc nemůže být celé destruktivní. Ale tam. Proto chci říct, ta pomoc, mluvím zase, jenom za sebe, jak to vidím já, nemyslím si, že pomoc by měla být sebedestruktivní. To znamená pomáhat, ano, ale moudře. Jo? Dát na klokánek a i teda dobře tady na nějaký hotspot v zahraničí. Jo? Já jsem si vymyslel takovou aktivitu, která může být možná odsouzená k zániku už dopředu, ale dokud nedostanu milionkrát ne od všech kompetentních, tak to budu sledovat. Máme takový pohoří tam a tam můžeme pomoct s vodohospodářskou situací. To znamená, můžeme začít připravovat projekt, který se jmenuje Přehrada, jo? Aby se tam zadržela voda, protože problém se suchem prostě budou, tak aby neměli problém se suchem. Když jsou tam špatné podmínky k životu, bude jich chodit dost k nám. Když tam nebudou žádné podmínky k životu, tak jich bude chodit ještě víc. To znamená, daleko lepší je nabídnout jim svoje přátelství a své schopnosti, stejně jako své vlastní republice. Lidi mě naškávají, že sloužím Afgáncům. Ne, já sloužím Čechům. Ale pomáhám i Afgáncům samozřejmě. Jo. Takže v ideálním případě by takovouhle přehradu tam mohli postavit lidi z hotspotu. Prostě může být stanoviště přímo v Afghánistánu. Lidi, kteří žádají do Německa, to je moje teorie. Jo, teď potřebuji odborníky, jestli to je úplně hloupá teorie, nebo není hloupá teorie. Já jsem hudebník. A já můžu jenom navrhnout tuhle teorie, ale představte si, že nějakou přehradu a nějaký developerský projekt staví v podstatě lidi, kteří chtějí do evropských států. Vy je tam budete mít rok, dva, tři, já nevím, čtyři a oni budou stavět. A já si myslím, že když to, co budou stavět, bude krásný a bude tam bezpečno, a bude tam jídlo, a bude tam jistota nějaká, že jim někdo všechno nesebere, tak jich tam prostě desítky procent, možná drtivá většina zůstane, protože k tomu získá vztah a vlastně, že to Německa ani nebudou chtít, nebo jinam, do Čech, nebo jinam. No a druhá věc je, že za ty čtyři roky, nebo za ten rok, nebo za ty dva, já nevím, jak dlouho to trvá, ty lidi můžete něco naučit a oni si to můžou nějakým způsobem ještě odpracovat. To znamená, to není lágr, to je prostě něco za něco. Jo? Takhle bych to viděl amatérským okem, ale to je potřeba protáhnout odborníkama. Je to, dobře, ale tak jako tohle, je to reálná vize? Já nevím, byl jste s tím premiérem nebo nebyl? Jako, s premiérem jsem rozhodně byl. Jsou to fámy, nebo to nejsou fámy, nebo jakým způsobem? Protože vaše jméno je velmi skloňováno v České republice. Landa bez Landy s Landou.